Nazdar Vašku. Čau Adame. Nazdar diváci. Jak už asi tušíte, podíváme se dneska na novou Zeldu, respektive na loňskou Zeldu. Už celkem starou Zeldu, ale oproti ostatním Zeldám pořád ještě novou. Je to ta poslední The Legend of Zelda Breath of the Wild na Switch. Budeme hrát na Switch, vyšla ještě teda na Wii U. Nebudu ji hrát já, který v tom mám přes 300 hodin, ale bude hrát tady Vašek, který v tom má 0 hodin. Lecos jsem o ní čet, lecos jsem z toho viděl, protože konec konců, jak by ne, nejlepší hra loňského roku podle názoru redakce jako celku. A nejenom nás, že jo, samozřejmě. A nejenom nás. Takže jsem docela zvědavý, z čeho to vlastně všichni byli tak nahypovaný. A já jsem hrozně zvědavý, jestli na tebe to kouzlo té Zeldy nějak dýchne. A nebo ne, protože jsou samozřejmě lidi, kterým to prostě nesedne, protože to je něco trošičku jiného. Ale určitě takhle, ještě jako technická poznámka, nebudeme z toho dělat úplný longplay, ale během hodinky a půl bychom to taky asi úplně nezvládli, jako respektive ta hra by asi úplně nezvládla dýchnout na Vaška tím správným dechem. Mm-hmm. Takže to bude víc dílů, ještě nevím kolik, to uvidíme i podle toho, jak to bude bavit Vaška, mm-hmm. Nebudeme ho do toho nutit. Jestli to je nějaká japonská ale sračka, tak to ukončíme po půl hodině. Jestli to zopakuješ, tak to ukončíme okamžitě. Ne, uvidíme, hele, uvidíme. Je to experiment, je to takový jakoby nový formát, řekněme, v úzovkách, kdy prostě já budu ten coach, co do toho, ale nebude zas tak moc prostě kecat a Vašek to bude objevovat. Mm-hmm. Uvidíme, jak to bude fungovat, jestli to bude bavit nás a vás. Jasně, určitě. Tak. Když tak se určitě ptejte na Zeldu, ptejte se na Switch, ptejte se na co chcete, podle toho, co to bude za otázku, odpovíme. Jinak, jestli chceš, Vašku, můžeš kouknout do Options. Abych se podíval, jestli tam náhodou nejsou nějaký špatné možnosti nastavení. Ne. Nejsem to klubiskyt. Klidně můžeš dát už new game a pustit se do toho. Jo, naopak, Ačko. To je bohužel Switch, kde máte AB naopak. Je, můžu to overwritenout? Můžeš, já jsem si to zálohoval do cloudu, což už teď můžu. A pak jsem tu synchronizaci do cloudu vypnul, tak doufám, že to Nintendo neposede a že si to nepřemáš o tímhle. Tak konečně okusím korunní klenot Switche. Přesně. Ten je společně s Máriem. Já jsem se díval a ona je to společně s Máriem nejlépe hodnocená hra minulého roku. Aspoň podle Metacriticu. Má to 97. Pak dlouho nic a pak 93, myslím, Divinity. Super. Takže jo, Divinity to byla taky peckovní hra, no. Tak, a teď už teď se tam něco děje, Adame. Vypadá to skoro jako OK. Jako to je jako, že v úzovkách intro. Ona ta hra není moc nějaká jako cinematická, že bys tady viděl prostě filmečky každou chvíli. Mě to připomínalo trošku jako Mass Relays Mass Effectu, ale jenom tak jako, no prostě to je jedno. Jenom asi kombinací světla v temném vesmíru. Mm-hmm. Tady vlastně jako začínáme v Hyrule, v království Hyrule, kde se prostě tak no, jako probouzíš jako Link, samozřejmě pořád. Samozřejmě. Si Link. Mm-hmm. A někdo mě potřebuje, předpokládám. Zelda. Spoiler. Wake up, Link. Jsem docela beefy. Mám docela dobrý ty spodňáry. Jo, ty jsou cool. Ty jako jediné nemůžeš sundat, jak se můžeš, jak můžeš jako klidně celou hru pobíhat tady takhle polonahý. Ale ta je na té hře super, že se tváří a chová realisticky. Takže když půjdeš takhle ve spodňárech do vysokých hor, tak ti bude zima a bude tě to ubývat, potom prostě bude tě ta damage. Takže si budeš muset třeba navařit teplé jídlo, anebo se teda ideálně teple obléct. Takže to je survival, takže jsou tady zombíci. Zombíci tady jak se to vezme. Ale jsou tam právě takové prvky, já jako nevím, jestli bych úplně říkal survival, ale uvidíš sám, jako můžeš tady vařit, nemusíš. Můžeš se vydávat na různé výpravy prostě do hor, do pouště, kde se potřebuješ adekvátně obléct a připravit na to. Taky že jo. Tak a skončil intro a jdeš na to. Mm-hmm. Takže tady je nějaký jakýsi panel. Mm-hmm. Zkusil bych ho zmáčknout, Reme. Výbor, ty to bude vtipné, tyhle ty tvoje jako observace. Teď mě zrovna observuje nějaký oko. Sheikah Slate, to je takový jako tablet, prostě jako tehdejší iPad. Mm-hmm. Což je fakt jako zásadní tady prostě věc, skrze kterou částečně interaguješ s prostředím. Beru. Musíš. Možná. Bez toho to nejde. Měl to být svobodný, ne, jsi říkal. Tohle není ještě můj příkaz, to je ta hra. OK, proč ne? Jinak ještě připomínáme, že Vašek to fakt jako nehrál, takže třeba ani není úplně 100% jako zžitý s ovládáním a takhle, ale postupně tohle úplný začátek hry, postupně
se do toho bude dostávat a vy uvidíte, jak to začíná. Já jsem expert, ale podívej se, truhly. To je rostomilý. Máš kalhoty. Mám kalhoty, takže to si můžu otevřít. Inventory tímhletím. OK. Musíš se jako equipnout Ačkem zase na ně. Mhm, jasně. Equip. Tak. Nádhera. Bohužel už teda nemám vidět spodňáry, no, ale to se nás dělat. Šup. Kopni do toho. Kopni do té bedny. Co tam bude, Adame? Old shirt. Dobře. Na začátek ti ta hra trošičku dá nějakou výbavu, ale velmi rychle uvidíš, že ti jinak jako nedá skoro nic a všechno to bude právě o té improvizaci, to, jak budeš ty věci nacházet, jak je budeš používat, jak je budeš kombinovat mezi sebou a to je podle mě a asi nejenom úplně podle mě prostě to obrovské kouzlo té hry, že se chová v jistých smyslech realisticky a když by něco třeba mělo hořet, tak to ve skutečnosti hoří. A když hoří tráva, tak vytváří takový ten, jak se říká česky, takový jako updraft, nebo up, jo, tady tohle, tak se potom můžete prostě tím jako paragliderem takovým improvizovaným prostě svést nahoru a někam třeba doskočit. Elektřina tady funguje tak nějak jako, že prostě když máš, nebo elektřina tady funguje. Ale nepředbíhejme, zatím nemám ani paraglide, zatím jsem se dostal z kopky poprvé. A Link s naprosto kamenným výrazem, který už teda tak moc nemá, tak už je venku. Ne, není. Co to je, sakra? Přijde mi spíš, že to světlo je přede mnou teda, ale just saying. Oh yeah. Venkov. Teda venkovní prostředí. Mm-hmm. Nevím, jestli to je venkov nutně, ale asi jo. OK, jump, jednoduchý, sprint, jasně. Testáme na tohle kolečko. Super. A jsme venku. To je brutální hora osudu tam přede mnou. Tam žije hlavní záporák? Nežije, jo. To je originální. Záporáka hudí, myslím, v první hodině nebo tak nějak. To je úplná subverze jako toho zvyku. To je pravda, no. Jako tam žijou, tam je spousta věcí v té hoře, nebo na té hoře, ale... Mm-hmm. Tak na té hoře. Tak se tam můžeš dostat úplně nahoru, když máš správnou výbavu. Což znamená třeba ne dřevěné štíty, které hoří. V žáru. Wow, kostel. Tak tam bych se měl podívat. A je tam nějaká postava tamhle na té pěšině. To je Gandalf. Takový trošku tlustší. Gandalf nebo Santa Claus. Hele, větev, můžu jí vzít? No tak to jo teda. Tak máš první zbraní. To je geniální. Super. To je super, že prostě můžu vzít větev a někoho s ní zmlátit. A co houby, může sbírat? Hadej. Ej. OK. Half a heart, OK. A můžu šplhat na strom? Bacha na tu stamenu akorát, jo? OK. Že spadneš. Easy. Můžeš právě ta jako svoboda... Je na té hře to, co se mi líbilo úplně nejvíc, když to nějak jako hrozně s obecním, že můžeš jít prostě, pokud na to máš stamenu a výbavu a tak dále, kamkoliv. A ale jakkoliv. Link si taky skoro jakoby strká ty věci do kapes, podobně jako Arthur v Red Dead Redemption. No, pokud se nepletu, tak v Red Dead Redemption by to mělo být tak, že opravdu vidíš reálně to, no, co... No, vidíš to, co... No, jako to tady ne, to strká, no. Jako tady pak budeš mít třeba 10 mečů, 3 sekiry a uvidíš jenom jeden meč. Takže si můžu vzít jako další tree branch? Vem. Okay. Když si dáš inventář znova tím pluskem, tak tady vidíš prostě, že máš těch 8 nebo kolik slotů na zbraně. Jasně. A to samé pak budeš mít, že jo, na štíty, na... prostě na všechno. Můžu to dual wieldovat? Nemůžu, co? Ne, dvě haluze, to nejde. Dvě haluze, to je vtipný. Jenom jako z toho, v tom kontextu toho nářečí, ne, to není tak vtipný. Jasně. Ale, jo. Už máme na četu třeba pana Dorta, nazdáme. Hej, čau Dorte. A Oka mi se ptá, jestli můžeš někomu v úzovkách vzít ruku a zmlátit. Jí s ním. Jo, můžeš. Třeba kostlivcům. Ale jinak ne, že bys tady urval někomu jako ruku. Super. A tady je ohýnek. A u něj je Gandalf. A Santa Claus teda možná. Aha, tak možná spíš Santa Claus. Jako dubbing tady úplně prakticky není, no. Je tady jenom v nějakých filmečcích. Aha, já jsem omylem dal. Ty jsi dala, nazdar. Promiň, já jsem nechtěl, no. Tak kde jsme, no? Great Plateau. Great Plateau, to je taková ta jakože tutoriálová v úzovkách oblast, ta základní. Jasně. Ze které se zatím ještě nemůžeš úplně dostat. Má hustou vycházkovou hustou lucernu, to už je co chtěl. To je pecka. Můžu ho zabít a žít mu to?
Nebo já nevím, já jsem to neskoušel ani. Ale obávám se, že to asi úplně nepůjde. Mm-hmm. Takže trochu Dark Souls tady. Nějaká úplně prastará Dark Souls, katedrála. Kde? Jo, takhle, jo. Úplně rozpadlá. OK. Fajn. Tak já se tady podívám po okolí, starý dědo. Oh, ne, ne. Jo, jo. To je úplně obrovská sekera, ty vole. Mm-hmm. Teďka právě, když držíš na D-padu prostě doprava, a tak si můžeš tady, to je takové jako quick menu na zbraně, aby se musel do inventáře. To je docela důležité, protože ty zbraně jak... A můžeš sekat rám. Ej. Jak brzo... Co to? Patřek! Hajzle! Jak, a můžeš sekat i stromy samozřejmě. Jak brzo zjistíš, tak ty zbraně tady mají nějakou jako durabilitu a dost často budeš střídat. No. Což jako někomu nesedlo, jako bylo to té hře vytýkáno v recenzích, ale podle mě to zase dost hodně zpestřuje tu hratelnost. Já jsem pokácel ten strom a mohl jsem se to zebrat jebka, to je fakt docela fajn. Oh shit, nikdo na něm mluví. Mám halušky. OK. Nemůžu se hejbat. Jo, dobře. Máš první quest? Mhm, musím mít... OK, jasně, v pohodě. Půjdu... To by ti měl ukazovat na mapy, myslím. Jasně. No, tam, jako. Jo, vidím to, super. Mm-hmm. Ale samozřejmě můžeš úplně kamkoliv, jo. Takže klidně proskoumávej, chytej ryby ve vodě, sbírej si jablíčka, bachra nepřátelé, tady už budou za chvilku, ale je to tvoje. Super. Mě by zajímalo především to, co je tady v té katedrále. No, klidně se tam vidí. Heliere se mezi tím ptá, že nová Zelda je prý známa tím, že má spoustu malých detailů. Má otázka ale zní, jaký detail vám ve hře chybí? To mě pak bude zajímat, co tam chybí Vaškovi, až třeba po nějakých 2-3 jako videích nebo po něčem takovém, až to trošku odehraje. Ale... Oh shit, je tady. No, bacha na to. Je tady nějaký roll? Roll tu není úplně. Je tady, že můžeš se k tomu nepřát. A tu zbraň třeba můžeš vzít, když mu ji prostě vytrhneš z ruky nějak. Nazdar. A pak ho s ní zmlátit. Je po něm. Super. A mám, to je lepší? Ne? To vypadá. Myslím, že jo. O jeden bodík. Oh shit, to jsem nechtěl. Počkej, takhle. Takhle. Jasně. Ale jinak, co se týče jako nějakých detailů, co mi tu chybí, těžko říct, no, to je prostě, můžu říkat, že mi tu chybí třeba dubbing, že jo, který jako není úplně potřeba a je tady jenom v pár filmečcích, ale standardně tu není. To je takový detail, co prostě, možná ne. OK. Zničíš tady starodávné ty. Ale... Oh, pozor! Luk a šípy jsou velmi důležitá věc tady v Zeldě. Mm-hmm. Takže prostě pravým dolním... Jenom ho zmáčneš a když ho pustíš, tak vystřelíš. Takhle. Ale nemáš teďka šípy. Takhle, no. A když to držíš a zmáčneš Bčko, tak tím to zrušíš a jako nevystřelíš. Mhm, jasně. OK. Jinak klidně jako když někdo znáte Zeldu a hráli jste ji, tak nám napište na chatu, co vám tam třeba chybilo nebo vadilo, nebo jaký detail byste tam chtěli. Co to tady je za mnou? Ten meč? Kde? Na té mapě. To jsi tam dal ikonku, ty asi omylem. Během toho. To si můžeš takhle označovat mapu, což potom uvidíš, jaký to má jako smysl a důvod. A je to docela podstatné. Jako koukám, když na ten meč najedeš, tak to můžeš... Ne, tohle druž. Nebo teďka dej teda Ačko. Já jsem se dal další meč. Jasný. A teďka můžeš to buď editovat a změnit na jinou, anebo to zrušit. Jasně. Takhle. Nádhera. Už tomu rozumím. Bobrkola píše, že Adam už nemá v Zeldě co objevovat, tak kouká, jak hru objevuje někdo jiný. Jako svým způsobem jo, no. Ale pořád tam mám co objevovat ve smyslu master modu. Ten jsem pořád nehrál a do toho bych se chtěl pustit někdy příští rok. Až bude čas před ten... Naštve se na mě tak odes, když na ní vyšplhám? Aha, myslím, že ne. Škoda. Nevadí. Teda jako tím líp asi. Hop. Vladimír Rašplička se ptá, jestli mě neláká zahrát si i předchozí díly série Legend of Zelda. Docela láká, i když vím, že jsou teda hodně jiné než tahle ta Zelda, že se to prej údajně hodně měnilo. Takže, ale já nemám třeba jako Víčko nebo Gamecube a takhle, ale teďka díky službě Nintendo Switch Online
si můžu zahrát úplně první, protože ta tam přibyla v rámci těch 20 her z toho NESu, takže ta tam je a do té bych se chtěl pustit, až někdy bude čas. Ale teďka pořád hraju Dead Cells a Red Dead bude, Spider-Man a tak dále. No to ano, to bude slušný line-up. Takže ta sobka mě úplně láká, já bych tam hodil nějaký šperk prostě. Třeba prstar, jo? No, třeba, klidně náušnice, to je jedno. Kdyby byla pořádně zlá a mocná. Tyhle, představ si se rovna s náušnicí do té bitvy. Dobrý. OK, blížím se. Jo, já vlastně můžu sníst to jablko a doplnit si nějaký zdraví, ne? Ano, fakt. Ano. Máš půl srdíčka prostě jako damage, takže se můžeš najíst. Super. Tady to musíš posunout jako páčko. Jasně. A dám si tady... Můžeš houbičku nebo jablíčko. Eat. Bezva. Super. Pecka. Naprosta nádhera prostě. Jinak když uvidíš třeba nepřítele, tak se k němu nemusíš úplně hnedka vrhat jako čelem, ale můžeš ho obejít, že jo, a stealthově zezadu, pokud tobě neví, a využívat k tomu třeba jako prostředí, pokud uvidíš nějakou příležitost dobrou. Mm-hmm. Něco hodit na hlavu třeba. To je tady nějaký ruiny. Třeba. Ale nebudu sidetracked, půjdu za svým cílem. Právě na sidetrackování tahle zelda úplně pekelná, protože tady je toho tolik potom. Koukám, že i tahle ta oblast, o který jsem před vysíláním říkal, že je dost uzavřená, je vlastně docela otevřená teda. Jako je vlastně hrozně maličká a v úzovkách tady jako nic není, ale je tady toho fakt hodně takhle začátku. Třeba tamhle nějaký týpek, co si něco peče. Mm. A já jsem zrovna dostal hlad, Adame. Tak go for it. Na něco jiného než na jablka. A jak se teda mám bránit těm jejich útokům? Hele, ještě takhle. Myslím, že to je teďka levý trigger, že se tím jako lokneš na tom nepřítele. A když se na něj jako loknutý, tak když on po tobě třeba něco hodí, tak ty to můžeš odpálkovat prostě jako pálkou. Jo? Už vidí. A když smáčkneš pravý trigger, teda, pardon, pravou páčku, když smáčkneš, tak se jako dřepne asi jakože trošku ve stealthu. A takhle si můžeš jakože zoomovat, máš jako v úzovkách dalekohled. Mm-hmm. A vidíš tam ten výbušný sud, tak tam je? To vidím, ale jak ho mám... Tady crouching stealth. Mm-hmm. Ale jak ho mám odpálit, když mám luk? Teda nemám šípy. Obecná rada v téhle hře je vždycky jdi někam nahoru, ať máš přehled, co je v tvém okolí. Mm-hmm, okay. Bacha, už tě skoro vidí. Prosím tě, já se blížím jako zelený bar. Já znám tvůj Marrakeš. Tvůj stealth postup. Tak. To je tady jako vždycky, prostě jdi někam víš a uvidíš, Shooter. Uvidíš, co se kde jak děje, kam můžeš jít, kam se prostě chceš vydat nebo nechceš vydat. A máš tam svačinku? Ne, tak to je slušný. Sice teda nevím, jak ten šutr odpálil ten výbušný sud, ale stěžovat se na to rozhodně. To když na něj spadne, tak to jakože odpálíš. Jasně. Ty máš další zbraně. A to je právě super, že třeba když je noc, tak oni spí, nebo někteří z nich spí, a ty se můžeš připlížit do toho tábora, šlohnou jim prostě všechny zbraně a pak s nima bojovat a máš to jednodušší. Aha, okej. Okay. Například. Jo, tady se možná ještě popadnu tohle. Okej, dobře, Linku. Super, jeden roh. Tak to jsem si hezky zalutil. Bobrkola se ptá, jestli může být na Switch další díl Zeldy, nebo bude nejspíš až na další verzi Switche nebo další konzoli. To je samozřejmě hrozně těžko říct, že jo, protože jako Zelda nevychází každý rok, to je prostě jednou za x let. Takže nevím, jestli to stihnou, anebo to zase bude třeba jako to bylo, myslím, že už několikrát, že jo, protože i tahle Zelda vyšla na Wii U a zároveň na Switch. A myslím, že i ta předchozí vyšla na GameCube a na Wii U, že se nepletu. Ale byl bych rád, kdyby to stihl na Switch. On vystřelil šíp a já můžu vzít? Aha. Jej. Tak můžeš nafarmit pár šípů. Jo no. Snad mě teda netrefí žádný z nich. Tady další. Šup. A teď vidíme, jestli náhodou já nestřílím líp než vy, Hoši. Fuck. Jo, dobrý. Trefa. To bylo přímo do hlavy. A tady vidíš, když dáš do hlavy, tak dáš prostě dvojnásobný damage. Jasně, čas doplnit trochu zásoby zase. To je fakt luxusní, ty vole. Šipy tady pak můžeš i nakupovat, ale bohužel nejsou úplně k dostání jako non-stop, ale takže potom jako to jde dolů, když pořád střílíš. Ale zatím můžeš sbírat. Já jsem ostrostřelec, ty vole, tam jsem od dalšího týku. Jo, by the way, ještě drobný tip, hrozně užitečný. Mm-hmm. Když střílíš a chceš mířit nějak trošku líp, tak můžeš i jako motion controlem trošku to dotáhnout tou rukou. Aha. Tím, i když dáš třeba tu šíka slide, ten jako dalekohled, tak můžeš i gamepadem mávat. Super. Občas je to docela dobrý, nebo já jsem to používal na takové to jako domíření o milimetřík, což je prostě pro mě přesnější, než tou páčkou tam kvedlat. To jsem úplně nechtěl.
Zhebni. Hup. Nice, no double damage. Jak se mění ty luky, prosím tě? Já jsem nezaznamenal tu instrukci. Páčkou doleva? To jsou šípy. Jo, aha, jasně. Boko a boko, ale já mám lepší travel resbu. Mm-hmm. Tak to si nechám. To nebudu hrotit. Takže dobře, teď jsem tady vyzabíjel nějaký nebožáky, který vůbec nevím, proti mě, co vlastně mám. Dobrý, sword. Jo, můžeš i házet ty zbraně, okay. Jakože když se ti třeba zbraní štít. Pecka. Jo, a tím blokuju věci. To si klidně můžeš takhle vyzkoušet, že jo, a tím to blokneš. Cože? Možná musíš první equipnout meč. Protože může vytáhnout štít a mít zároveň equipnutý luk. Mm-hmm. Meč stačí, jo, když dáš prostě... Jasně. Jo, já už to vidím. Jo, takhle. Super. A u toho můžeš samozřejmě mlátit. A docela důležité a užitečné je, když si takhle jako loknutý tím štítem na nepřítele a skáčeš u toho, jakože můžeš uskočit jako jeho ráně. To pak bude docela jako podstatné, to uvidíš. Super. Pecka. Ale tam něco, ne, to je motýl. Motýlu se bát snad nemusím. To je divný stopy. Hlierer píše, že mu tam právě třeba chyběl zrovna ten roll, jako při soubojích. Mm-hmm. To já nevím, no. Já jsem pak zvědavý, jako co tam bude chybět právě tobě, i třeba při těch soubojích. Mně to tam úplně, se přiznám, zas tak nevadilo, že tam jako není, protože ty souboje probíhají dost jinak než v Soulsech, že jo, přece jenom. Je to spíš takové, že není problém prostě uskočit a není zase tak zásadně důležité se jim dostat třeba do boku nebo dozad. Je to takové prostě, že tam prostě můžete kolem nich jako hopsat nebo utéct trošku a tak, takže jako neměl jsem s tím nějaký zásadní problém. Mm-hmm. Link zkoumá, co má dělat. Mm. Je tam obrovská díra ve tvaru toho, co má jako u pasu, takže to je docela dobrý bet, no. Věž? Věž. Je to open world hra, takže jsou tady věže. Ale fungují jinak než v Assassinech. Falling Rocks? A podobně. Něco se děje, Hebevarka, ne? Jakub Novák se ptá, jakého pohlaví je Zelda, že prý sérii nezná. Link je muž, Zelda je žena. Způsobil jsem jako Lara Croft právě apokalypsu? To úplně ne. Proč vlastně vraždím ty skřety, co tam jsou? Jsou zlí? Na to existují na internetu zajímavé studie, nebo studie, takové jako úvahy, jakože vlastně jako... Link je vlastně strašná svině, že takhle všechny vraždí, protože ty nemusíš vraždit samozřejmě, ty souboje jsou tady až samozřejmě na finálního bossa prostě dobrovolné, takže... Jako oni jsou trošku takový jako na obtíž, no. Ano, ano, ale... jsou na obtíž, ale když... A i když jako jdeš nějak okolo a nejsi úplně jako neprudíš, tak tě většinou nechávají, ale... Klidně všechny jako vyvraždí, a nebo naopak jako nemusíš. Ale to mě nemusíš říkat dvakrát. Já, neboj, neboj. Ativátor se mě ptá, která herní mechanika mě v Zeldě mile překvapila. Já nevím, jestli jako můžu jmenovat nějakou jednu konkrétní herní mechaniku, spíš mě hrozně mile překvapilo, jak to celé funguje na té otevřenosti, na té svobodě. Takže tím pádem vlastně teoreticky bych mohl říct konkrétní mechaniku, a to je prostě lezení. Ten systém lezení. Mapa, a tohle je celá ta jako Great Plateau, ta základní oblast. Že prostě můžeš vylézt kamkoliv, kdykoliv. Pokud teda zrovna neprší samozřejmě. Mm-hmm. A to mě hodně bavilo. Jakože jsem fakt cítil, že tam ta svoboda opravdu je a není nějaká jako trošku fejkovaná, jak je třeba v nějakých jiných sériích. Zámek. Něco na něm mrká z toho zámku. No, teďka je takový jako základní setup. Mm-hmm. Je tady obří drak z červeného kouře. Fair enough. To asi je docela dobrý záporek, uznávám. Fakt musím pospíchat? Fakt nemůžu se vydat na úplně totální výpravu za sbírání jablek nebo něčeho? Můžeš 300 hodin sbírat jablíčka. Stejně jako jsem to dělal já. Vařit prostě všechno možné, objevovat. OK. Máš první splněný quest. Pecka. Připadám si skvěle. Co je tady? Kruh. Kruh.
modrej. Vypadá to, jako bych to měl co aktivovat, ale... Ne, tohle ne. Teď se musíš dostat nějak prostě dolů, ale neskákej, prosím, protože je tady full damage. Mhm. Dobře, jak tenhle ten logický puzzle vyřeším? Mhm. Mhm, ty vole. To je teda docela... potenciálně ohubu. Hodně ohubu. Ale Link je opatrný kluk. Future Q se ptá, nebo říká, že ta sopka na obzoru vypadá cool. Zvládneme se na ní podívat? Santa Claus? Tohle potom dostaneš. Já nevím, jestli se na ní zvládneme podívat. To bude na Vaškovi. Až se dostane z té základní oblasti, tak jestli bude chtít na sopku, tak může na sopku. Jestli bude chtít do pouště, může do pouště. Nebo do džungle. Uvidíme. Jako rozhodně nepočítejte s tím, že byste v rámci tohle v úzovkách longplaye viděli jako každou oblast Zeldy, teda jako Hyrule nebo všechno. To je fakt jako strašně obrovská masivní hra, je tam toho hrozně moc a jenom v jedné oblasti můžete úplně v pohodě strávit jako x hodin, takže... Ale všechno záleží na tom, jak se to bude chtít hrát Vaškovi, protože úplně nějaký jasný cíl stanovený nemáme. Mm-hmm. To je na Zeldě nejlepší, žádné cíle. OK, takže ten Ganon nemůže odejít z toho hradu. To je docela zásadní omezení, když jsi jako nějaký super záporák, který chce pohodit celý svět. Ale v tom hradu zároveň, jako, tam se musíš potom ve výsledku dostat ty, když tu hru budeš chtít dohrát, protože tam je ten final showdown a Ganon je prostě hlavní záporák. Ale, a to je na té hře další super věc, že prostě ty za chviličku dostaneš ten quest jako Defeat Ganon a fakt na něj můžeš prostě hned za začátku. A nebo samozřejmě za 200 hodin. To je, akorát, kdybys tam šel teď, tak to bude velmi těžké. Mm-hmm. Já tomu dětkovi úplně nevěřím. Já si myslím, že je trochu shady. Ale je to jenom můj takový pocit. Jo, v pohodě. Okay. Já ti to nebudu ani vyvracet, ani potvrzovat. Dobře. Super. Adventure log. Jasně, ukaž mi cokoliv, dědo. Jo, tam máš questinu. Ale tady zase tolik questů, no, jako je tady dost, ale... Zatím se orientuju. Ale je to v pohodě. Hele. Ty jo, tady jsou nějaký věci. Mm. Tamhle jsou záporáci, koukám, a tamhle je nějaký ohnivý šutr. Mhm. Mhm. Vidím. OK. Mhm. No tak jo, vypadá to zajímavě, tam bych asi šel. Stejně jako by šel do té základny, co tam jako letí ve vzduchu. Tam se můžeš klidně dostat, když budeš chtít potom. OK. Chce nějaký poklad, který je v tom šutru a neřekne mi ani, co to je, ani proč ho chce. To je prostě shady as fuck. Ale by toho tak se tam možná vydám. Jo, ale... však jako, já udělám, co mi řekne. Já především ho umlátím kyjem, když mi líbí, co mi říká. Dobře, hele, nebudu dělat genocidu, nechám tam to tábořiště těch ocasů na pokoji a půjdu radši zleva. Protože okay. Jsem mírumilovnej a navíc se trochu bojím, že 4 nebo kolik tam bylo už na mě trochu moc. To už je hodně, no. Ale jako v pohodě, hele, jako vůbec se musíš bát umírat, protože myslím si, že umírat budeš, stejně jako já jsem umíral docela často, jo. Ta hra zase není úplně zas tak easy a právě paradoxně za začátku. Správně. A právě jako ze začátku je trošku těžší než potom na konci, protože začátku nemáš nic, pak dostáváš ty lepší brnění zbroje. Tak mám ohromnou sekeru, což jako není úplně nic, Adame, ale... Good point, okay. Ale vezmu si palce, teda palici, tam mi přijde taková epičtější. A tady je bedna. Tam je, no, A to je kovová bedna. Tu s tímhle palcátem asi úplně nerozbiješ, si myslím. Neříkej mi, co můžu dělat. Okay. Můžu ji natlačit do vody? Nemůžu, asi je moc těžká. Ale je tady ještěrka. Pojď sem, svině. Už není. Ty vole, to musí hodně nefé. Ale tamhle je bedna a to je právě, že by mohla být i kapr. Pojď sem. Chytil jsem ho? Ne, už to prošvihl, musíš ho nem take, když tam je. Jo, aha. A tady je bedna, ale. Mhm. Když ti jde stamina během plavání, tak jsou tu píšem, jo. Jako heads up. OK, ty vole. Tak si radši počkáme. A když tam skočíš na toho kapra, prostě protože se tě bojí, že jo, tak jde o tebe. A když tam skočíš přesně na ně, tak můžeš... No. Nice. Hej.
Tak a teď, jak se dostanu pro tu věc? Taká šipka. Akorát nevím, jak se ponořím. To ti můžu asi prozradit, že to nejde. Můžeš plavat, puzzle. Ale ponořit se... Puzzle, no. Jo, tam je další bedna, koukám. Aha, co třeba to... Tady je taky bedna. Co třeba to vysát tu vodu? Jakože bys to vypil. No, tak... Lehla. OK, rubín, fajn. To asi nebude ten treasure, který bych chtěl. Na to asi bude muset přiložit svůj tablet. Roman Malý píše, že prý slyšel, že se dá jít přímo na hlavního bose. Už to někdo dohrál jen v trenkách s klackem? Dá se jít hned na hlavního bose, teda ne úplně teď hned v té fázi, kde je teďka Vašek, ale po té, co dostanete ty schopnosti, co musíte dostat, tak tam můžete jít. V trenkách tam asi by to bylo v pohodě, ale s klackem to asi nepůjde, ale v tom zámku je spousta zbraní a brnění a tak, takže, nebo jako štítů, takže jako viděl jsem už nějaké speedruny na YouTube, které jsou fakt jako dost brutální, kdy ten kdo dohraje třeba za 20 minut nebo něco takového. Mm-hmm. A je to fakt jako klobouk dolů, protože v téhle fázi je ten Garon fakt strašně těžký. To jo, tak, to bych si úplně nedovolil. Tohle si teďka prosím tě ve Shrine a těch je tady snad přes 100 a je to velmi důležitá věc, takže. A, na... a už jen ten název, Magnesi Strahil, dává vždycky jako tušit, co se bude dít. Mm-hmm. A tohle jsou takové prostě jako puzzle roomy, představ si to jako nějaký puzzle z portálu třeba. Takhle nějak se to chová jako jasně. Unikátní prostě krátké jako mini dungeony, kde většinou ani moc nebojuješ a spíš je to o nějakých logických a hádankách. Takže Magnesis, takže jako nějaká síla přírodního hořčíku? Nebo plop, runa. Vášní kombinace fantazie a takových sci-fi prvků skoro. Mhm, mhm. OK. Tak, máš svoji úplně první runu a první tuhletu schopnost. Hmm. Magnetická jakoby síla, která dělá to, co tam je takže napsané. Tak můžu vyzvednout ty bedny z... Jasně. Co je kovové, to můžeš tímhle ovládat. Jasně. Bezvadný. Tak to si Link hned užije, tuhle novou schopnost. Mhm. Jo, a to je teda tady. Tak, a teďka tyhle ty věci, no, co jsou značené teď, no. Mhm. Wow. To je nekonečný? Mhm. Tak to je super. A můžeš se přibližovat, oddalovat, že už když jako něco potřebuješ, ale takhle to můžeš držet, jak dlouho chceš. Bezvadný, sice teď nevím, co s tím dělám úplně, ale... OK, pustíme to na zem. Takže fajn. Průchod! Simic se ptá, nebo říká jako checkpoint, dvojtečka, aktuální Vaškový pocity? Zatím je to hustý, jako jsem maličko takovej neohrabaný s tím jasně, jo, tak to ovládáním, ale... Já jsem to taky, že jo, to je... Ale fakt mi úplně učarovalo, že mohl všechno vzít prostě a pokácat ten strom a spodit se jabka. To je prostě, to je výherní kombinace. Fajn. OK. Takže jedna. What? No, udal jsi cestu. Správně. Já jsem si myslel, že bude potřeba to přeskákat jako po tom portálu, když bych tady to vytáhnul. OK. To nemůžeš takhle jako fyzika tady funguje, bacha. Wow. Tak se pr... Jak se... Říkal jsem, že nejde... Dál loknout, ale musíš být jako blížně, jako teďka se k němu prostě nelokneš, musí být jako trošku blízko. Mm-hmm. Ale jako není to zase tak zásadní, to lokování. Ty vole, jau. Hajzle. Zapojí na ten štít. Mm-hmm. Super. Jo, dobrý. Bum. Jo, štít, ok. Mm-hmm. Pecka. Frozen se ptá, jestli mi nevadilo lokování kamery při rozhovorech. Nemožnost se podívat okolo během nenadabované konverzace typu pro mě je to dost zastará mechanika. Tyjo, Frozen, já nevím teď úplně, co máš přesně na mysli, protože při rozhovorech můžeš přece otáčet kamerou, ne?
Ale jestli myslíš takové ty jakože special rozhovory, kdy to otáčí za tebe, nebo kdy jsou tam ty úhly jako kamery stanovené, tak to je pravda. Udělal jsi to elegantně. Velmi. Tak jako jo, to bych asi uvítal, kdyby to šlo otáčet, to souhlasím. Ale nebylo to nic úplně zásadního. Vašku, Heliader se ptá, jestli prý hraješ na Switchi úplně poprvé a jestli to hraješ na kontroleru či na tom gamepadu s Joy-Cony. A jak se ti to drží? Je to ten kontroler a je to v pohodě, je to dobrý gamepad, si myslím. A není to poprvé, protože jsme spolu přece hráli třeba tenis a... Ty jsi zkoušel tu Fifu, že jo, na chviličku předtím? No, zkoušel a ještě jsme hráli něco spolu, nějaký Arms to myslím. Jo, Armsy. Jo, takže Vašek už zkušený switchař. V podstatě jo. Sice jenom na armové světě vždycky, ale... Nevadí. Šotky se ptá, nebo říká nám výzvu, jestli během longplay se sbíráme všechny koroxíc. To je Yoda, ty vole. Takový vychrtlý Yoda trošku. No, už jeho mrtvola, jenom se spala, no. Tak má prostě mumie, že jo? Okej. Okay. Humble Monk, okay. Každopádně všechny koroxíc určitě nevyzbíráme, jak šotky si dobře víš, protože je tam tak strašně moc, že mě samotnému to trvalo těch x hodin, než jsem je sebral všechny. A to jsem se po nich ještě nepídil, jako nějak velmi cíleně, ale nakonec jsem je všechny dostal. Takže tady určitě ne. Je trochu zvláštní, že to není nedabovaný. Jako jo, to souhlasím. Jsou tady nadobované jenom nějaké pasáže, takové ty hlavní. Ale to je bohužel takový trademark špatný Nintendo, že ani v Mariovi není nic nadobované, přitom tam na tebe lidi mluví jako anglicky. Myslím, že ani v Armsech není nadobovaný ten komentátor toho zápasu, jo? Mm-hmm. Který ti pak jako na konci říká, bylo to boží výsledky, ale prostě je to text. Jo? To je bohužel Nintendo. No, to, jako, no, to je trochu. To fakt škoda. Ale jako zase... Nevím, jestli by to zase tolik přidal, kdybych tohle toho Jodu slyšel, jak tam něco říká, no. Ale zase... Jako souhlasím, tohle je prostě trošku šmouha na kráse. Takže štít. Fakt mám jako hroznou tendenci uhybat spíš tím jako uskakování. A to klidně můžeš, no. Akorát je to trošku jednodušší, když se jako lokneš a pak uskakuješ, protože on ti drží ten směr a jednodušej, pak... Dědek. Slyším dětka. Jo, dědek. Co po ně chceš? Paraglider, please. Tomáš Zlámal se ptá, že konzoli mám nově a jaké hry jsme na ní hráli a co bychom mu doporučili kromě Mária a Zeldy. Brr, tyjo, tam je spousta věcí teďka už, že jo. Já bych ti určitě doporučil třeba Mario plus Rabbids z Kingdom Battle. Fakt velmi příjemně streamlinovaná hra ve stylu XCOMu a fakt jako dobrá. To jsme tady taky hráli a máme na Games recenzi. Pak je tam samozřejmě Mario Kart 8 Deluxe, pokud je to tvůj šálek čaje, tak jako Mario Kart 8 je fakt super, takže to je dobrý, hlavně samozřejmě v koupu nebo jako ve split screenu. Co tam ještě, tyjo? Spousta věcí. Arms nejsou tak zase tak super, ale je to OK. Je tam i třeba to Labo, že jo, pokud máš třeba děti, nebo já nevím. A já tam teďka hrozně hraju Dead Cells a Into the Breach. Předtím jsem tam hrál třeba to LA Noir. Je tam i ten Doom, ale to jsem nehrál, je tam Skyrim. Vypadá to, že je nesmrtelný. Ale je nesmrtelný i co se týče šípů do ksichtu. Asi jo, no. Jako potom uvidíš, no. No. OK. Nebudu nic naznačovat. Dobrý, teď je hlavně potřeba udělat tohle. A tohle. Co tam asi bude, Areme? Víc šípů třeba? To bych teď tam může být klidně. To tam občas může opál, být. Fajn. Jako šípů je prostě nedostatek. Nebo aspoň pro mě osobně byl vždycky nedostatek, protože já jsem často chtěl střílet. Jako tak to je prostě dobrý. A tohle můžeš třeba prodat nebo za to něco. Vycraftit částečně. Super. Fajn, takže týpek říkal, že existuje quick travel, takže to zkoušíme. Battle Tower, travel.
Tak nemůžeš mezi těma modrýma. Jasně. Věžema a tady těmahle šrajnama prostě quick travelovat. Jo, tak jestli je to pak obrovský svět, tak se to asi hodí, no. Jako můžeš tady zjít samozřejmě na koni potom, ale občas ten quick travel využiješ, no. Mhm. To je fakt docela vtipný, že ten děda je prostě takový hodnej, ale zároveň je takový shady, to se mi líbí. A už je tady zase, ty vole. To je prostě, special děda. Čemu se směješ? Na ten, to jsem jak asi zazdíl, na ten gamepad se ptá i Okami, ale Vašek to právě hraje na gamepadu a ne na Joy-Conech, takže jasně. Tak. Petr Zubor se mě ptá, kdy přestanu hrát počítačové hry. Já nevím, já hraju furt počítačové hry. Stejně jako hraju Switch hry a všechno. Wow, všechno ok. Víš, že můžeš i tím jako motion. Aha, to je cool. Teda je to trochu... Je to tak random. No. Ale... jako zrovna třeba konkrétně při tom střílení nebo míření jako s lukem jsem to používal, aspoň já často uvidíš, jak to se netobě. A takhle si právě můžeš těma pětibarevnýma těma označovat místa, kam chceš třeba jít, když dáš Ačko, tak to jako umístí ten... Já teda žádnou šrajnu úplně nevidím tady, nikde. Tamhle. Jo, to je ona? Ne, to je věž tohle šrajna. Jo, aha, jasně. Ale nevím, jestli tam můžeš, to je ještě je to pořád to Great Plateau, nebo ne? Vypadá to, že jo? Jo, je, sorry. Protože na tu věž nemůžeš, protože ta věž je už v jiném regionu. Co jasně. Region, to je na věž. Jasně, ok. Tam máš další šrajnu, jestli jsi viděl, tamhle. Tam je žlutá a tam byla ještě jedna. Tohle je hrozně důležité na té hře, no. Jako vždycky se podívat a pak se to označí a pak to máš na mapě a takhle si to sám jako značíš. Není to jako ten Ubisoft style, kdy ti to, když si ukážeš, kde se ti objeví oblast a najednou tam máš 200 jo, prostě ikonek. To oceňuju, no. To je fakt docela dobrý nápad. Fajn. Bye. OK, takže zase jdu se skákat dolů. Miroslav Hudák píše, Adam fakt vyzbírá všechny Koroxíc OMG. Jo, tak když to hrajete 300 hodin, tak to dáte, no. Protože pak za to dostanete boží obleček, myslím, že za to bylo. Už nevím přesně který, ale byl nějaký. Já bych taky chtěl boží obleček, ty vole. Ty obleží mít spoustu. Bobrkola se ptá, jestli už Nintendo přidalo speciální nabídky pro lidi, kteří mají předplacený online pass, případně aspoň sdělili, co to má znamenat. Jestli jsem si všiml, tak ne, pořád tam nic není. A ten cloud save backup úplně nefunguje, takže je to úplně boží prostě. No. Tak jak vždycky. Co koníci vlastně? Jsou tady. Akorát myslím, že v tomhletom Great Plateau ještě nejsou. Ale motýlek, můžeš ho vzít. Uletěl mi, Adam. Nebo tam budou další. Jako koní je tady hodně, jsou tady různé typy koní, taky se o ně můžeš starat stejně jako v Red Dead. A pak si s ním vytváříš ten bond a pak ho můžeš i upravovat vizuálně. Kdo kopíruje koho? Můžeš si tady koupit nějaké sedlo nové, hezké. To je fakt super, že můžeš takhle šplhat, to je asasin normálně. Žádný nepřátelé? Tohle je právě jak tyhle jeden z těch posledních soubojů v Shadow of Mordor. Jo, tam jsem se už nedostal, to jsem... Já jsem to dohrál. Ne, vlastně Mordor, ten jsem možná dohrál, nevím. Oh shit. Shadow of War jsem hrál jen chvíličku. To vypadá zle. To vypadá velmi zle. A? Další dotaz tady někdy byl. No, kostlivci! Jo no, v noci se tady objevují kostlivci. Vidí, hezky, ty jsi to odpálkoval jako pálkou, jako v baseballu. A strefil jsi ho. Pěkné. Tohle má dlouhou tyč, to se mi líbí. To si můžeš vzít. Ty vole, ježiši, on si dává na hlavu zpátky hlavu. Musíš mu sejmout tu hlavu, jinak se zase poskládá. Pojď si pro mě. Okay, tak. John Sixkiller se ptá, k čemu je to vyzobat všechny seeds, je to právě proto, že dostaneš nějaký, za prvé teda samozřejmě za ty seedy si můžeš zvyšovat prostě kapacitu inventáře pro štíty, šípy, teda luky a zbraně. A za druhé, když to vyzbíráš úplně všechno, tak... Vůbec nevidím. To je první smrt. Hey. Nice. Jublejní, ale já jsem moc nevěděl, kde jsem.
Ty jsi tam byl jako za tou zdí, tak ta kamera byla jako na hovno, no, ale v pohodě. OK, tak kostlivci byly trochu drsnější, než jsem čekal. U těch kostlivců je právě důležité jim sejmout tu hlavu co nejdřív, protože oni si vezmou, ale tam je vtipné, že tu hlavu může vzít a nakopnout jen nohou a hodit třeba se jako ze skály. A to pak už se jako rozplyne. Jinak si pořád dává na hlavu a může mu vzít ruku a tou rukou ho umlátit. Jasně, OK. Zkusím to. Teda možná, jo, a je tam, tam ti to ukazuje, důvod, jsi, proč se vracet ke svému tělu? Ne, nic tam nemůžeš vzít. Mhm, OK. Akorát ti to ukazuje, kde jsi zemřel, kdybys tam chtěl se pomstit, nebo já nevím co. Mhm. Nechci, já nejsem moc pomstivý. Hmm. Stačí mi, když mě pustěj bez... Aha, to je to, ta věc. Mm-hmm. Tohle se tak občas jako stane, že nějací tihle ti guardiani, myslím, že se jmenou tihle, tak občas ožijou a jako nechodí tihle ti, ale střílí. Mm-hmm. A jsou fakt hodně jako, jako těžcí, takže minimálně v téhle fázi hry. Mm-hmm. Takže radši hop, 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 hop. Dobrý. Hmm. Vypočítaný. Super. Ale zkouší to, oh shit. Tak jdeme na to. Super. Aha, ne, super. Ne, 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 hop. Doprava na deeperu. Mhm. Dobře, nice. Pěkné. Super. Jasně. A můžu svičovat i štíty, koukám. Mhm. Můžeš mu zjíst tu jeho ruku. To se bude hodit, ano. Jo, jo. Kterou když máš na zádech, tak těma prstama tak jako furt dělá. Fakt, to musím vidět. No, to si klidně dej. Ona má jako malý damage, nebo teda teď jako... Teď má slušný. Vidíš, jak se hýbe trošku, když si schováš na záda, tak se tam furt dělají ten zvuk. To je pěkný. Jako moc to nevydří, ale jako improvizovaná zbraň na chvilku je to dobrý, protože ty zbraně se tady budou pořád rozbíjet. Tak, jdeme se prokázat svou inteligenci. Hmm. Dotaz od Vladana. Je tam nějaký lore toho světa, něco ke čtení a podobně, nebo člověk jenom běhá po neznámé krajině? Jako nejsou tady úplně knížky jako v Elder Scrollech. Myslím, že lore je tady jenom ve stylu, že se občas jako s někým bavíte a tam dostáváte kontext jako toho, co a jak, v jaké vesničce, ale že byste se tady jako začetli do knih, to úplně ne. Ona to jako obecně není moc příběhová hra, nebo ani založená na nějakým příběhem pozadí. Spíš je to fakt o těch systémech, o tom gameplay a o tom, jak vy tu hru hrajete a jak to o sebe objevujete, než že byste se tady jako pročítali lore. Ostatně i ta základní premisa příběhu je samozřejmě úplně hloupá, že jo? Protože prostě, hele, tamhle hrát, tam je princezna a je tam jako velký černý, černo-červený prostě jako monstrum, kde ji zachránit. Jako, mm. Jo, prostě, mm. Kdyby aspoň bylo třeba bílo-zelený, jak to originální. No, to by bylo super. Hmm. Dostanu novou schopnost, jdeme. Tahle bude vtipná. Okay. Nebo vtipná, tahle bude s velkým potenciálem. Prásk. Ty schopnosti jsou myslím 4, 5 je tak nějak. Tak 4 jsou ty chrámy, tak bych tady vlastně podle těch hrun, no, 6. Jo, aha, 6. Wow, cože? Jedna kulatá, která se může prostě jako... skotoulat z třeba z kopce, a druhá prostě kostka, která stojí na místě. A obě můžeš házet. Nope. Super, co je tady to? Světlo. Mhm. Jako nějaké světla, když to bude třeba plápolající plamen, tak k tomu můžeš přijít s tím šípem a takhle si ho zapálit a máš ohnivý šíp. Rkem to hodíš a Ačkem, ale nestojí u toho, teda Ačkem, pardon, Lkem. Jo, aha. Takhle. Nice. Tohle budeš používat docela často, ty bomby. Velmi dobře. To je docela dobrá, i třeba na nepřáteli, jako je můžeš používat, i když nemají zas takový damage, jak by se mohlo zdát. Mm-hmm. Ale je to docela důležitá mechanika, kterou si můžeš takhle otvírat, prostě cesty jako někam rozbíjet, třeba nějaké velké truhly. Já těma házím tohle, viď? Mm-hmm. Jo, jasně. Mm-hmm, super. A pokládám to... Jo, sorry, musíš... Elko? Mhm. Takhle. Jo, to, tam máš tu prostě poslední použitou schopnost. A pokud bys chtěl dát třeba tu magnesis, tak musíš podřet na deeperu nahoru. A máš tam to prostě menu. Jasně. A nebo přeměnit, že jo, na kulatou bombu. Mhm. Super. Mhm.
Dobře. Jirka Astr se ptá, jestli lze navýšit staminu. Ještě vteřinku. Jestli lze navýšit staminu tak, aby Link mohl šplhat delší dobu. Samozřejmě, a je to jedna z těch nejdůležitějších věcí. Prostě navyšování srdíček, jako životů a toho zeleného kolečka, jakože staminy. To je fakt zásadní a to právě děláte skrze ty šrajny. Kdy vždycky takhle na konci v tamtom modrém získáváte prostě ty Spirit Orbs a když máte 4, tak si je můžete proměnit za jedno srdíčko, anebo jednu část jako staminy a takhle prostě postupně budujete prostě kolečko staminy a je to fakt, jako myslím si, že to je extrémně důležité, protože na stamině to hodně jako závisí celé prozkoumávání toho světa, té hry a tak, takže určitě to jde a určitě to je hodně potřeba. Ups, já jsem teda na něj úplně musel hodit tuhle bombu, radši bych měl tuhle, nebo ji možná i položil tady, teď vyskočil, hop. Mm-hmm. Bobrkola se ptá na trošku off topic, co říkáme na Lange, Prison Architect a Cities Skylines na Switch. Obě hry mám opravdu rád, ale hrát to na Switchi mi přijde šílený. Přiznám, že úplně nevím. Já jsem tuhletu ani jednu z těch her na Switchi nehrál, jenom jsem někde četl, že Cities Skylines na Switchi prej se úplně jako nechová moc dobře, že to jako neběží moc dobře. Ale snad to ještě zoptimalizujou, ale třeba takovou civku, což jako je to v půzokách podobné City Skylines, že jo, prostě nějaká izometrická top-down strategie, byť samozřejmě hodně jiná, tak tu si tam chci dát, takže... to je tak škrábe na zadku, že jo? OK, tak teď už to nemůžu přestat vidět. Unseen. OK. Spirit Orb. Už máš druhou. No ale pak ten dědek po mně chce všechny. Jenom 4. V té Great Plateau, no, aby okay. Si získal ty 4 základní schopnosti a to bude za chvilku. Tohle jsou takové jako jednoduché šrajny ještě. Nějaké jsou fakt pak hodně komplexní a či už ti zaberou třeba desítky minut. Jasně. Ale... Takový Tomb Raider v zásadě. Jako většina z nich je taková jako streamlinovaná, ale pak se to začíná trošku komplikovat. Pecka. Ale právě je hrozně super, že ty v té hře můžeš kamkoliv, takže klidně se můžeš hnedka dostat do takových jakože. Tady nejsou ani vyloženě jako těžší oblasti, jo, ale uvidíš sám. Já jsem fakt zvědavý, kam se vydáš prostě, až tě propustí z toho Greater Plateau. Mm-hmm. Teď se vydám každopádně k nejbližší další šraně, aby si zase... pozor! Co? Mrínka. Aha, jsem se nevšiml. Já skoro taky na to by byla škoda, protože mám Nintendo Switch. Ok, to nebudu nosit. To je blbé. Tohle je zrovna tahle ta X-FIF, jako fialová bedinka, to je taková special bedinka, kterou jsem dostal jako bonus za to, že jsem si koupil ty DLCčka. Jinak v té hře nejsou, ani tam není to Switch shirt. Mm-hmm. Což vypadá hrozně debilně, no samozřejmě. To jsou nějaký... pozor, ok, dobře. Čas se být. No, ty učišník, tak nemůžu nějaký šípy. Už není. Pekné. Bum, bum, bum. Fang, horn. Sweet loot. Godík 1000 se ptá, a tady na tebe Vašku, jestli bychom dali své dceři jméno Zelda, kdybychom společně někoho adoptovali, víš? Jo, no tak kdyby si chtěl, Adam, jak bych asi to udělal pro tebe? Jak už to udělal zesnulý Robin Williams. Ten to udělal, no jasně. A dokonce spolu natáčeli, že jo, nějaké reklamy na 3DS, jestli si to vzpomínáš. Se Zeldou. A Zelda mi přijde jako v pohodě, je takové jako relativně normální jméno, když se podívám na ostatní herní jména, tak Zelda je ještě jedno z těch jakože lepších. Ale nevím, jestli bych teda dával jako své případné někdy dceři jméno Zelda. Ježiši, to je úplně strašidelný množství toho těch kratovacích surovin. Hele, on to není tak úplně crafting zase, jo. To se musíš bát, že bys tady musel něco... No, pojď sem, hajzle. Aha, už mi zem. Už je pozdě. Tady tyhle ty jako ještěrky a cvrčky musíš fakt hned. Tohle je dobrá zbraní, jsem zjistil. Mhm, velmi. Teď jsem s tím one-shotoval ty netopíry, takže to asi bude dobrý. Op. Když držíš Bčko, tak utíkáš rychle, sprintu. Dobrý. Ty vole. Když to tam někam napral. Slušná raketa, ty vole. Jo, no, na ty si dávaj pozor. Na Guardiany. Tak, vypadá to, že tamhle bude další blízká šrajna, tak tam si zaběhnu. Teda blízko. Tady nějaký domeček. Mhm. Snad tam nebudou žádný nepřátelé. To si už nepamatuju. Ale je noc, takže možná spí. Jako můžeš tam zoomnout, jo, s tou Sheikah Slate. Já si takže vezmu lepší zbraně.
zoomovat. A nebo jim může vzít zbraň. No. Takhle opatrně. A když k ním přijde, že máš vytaženou zbraň a oni o tebe neslyší, tak dostaneš možnost sneak strike a ten dává větší damage. Dobře. Dobrý. Aha, on si musel doběhnout pro zbraň, to je legrace. Armbroke, nevadí. Palice. What? Tím přibáváš toho jako koně. Aha. Když ho máš. A nebo tím samozřejmě můžeš tak jako na sebe upozornit před nepřáteli. Mám nekonečně těch zbraní? Ne, určitě ne. Máš jich teďka jenom nějakých takhle prostě tyhle ty sloty, takže máš ještě jeden slot volný na zbraň a pak už budeš muset bude něco vyhodit. Tak bych chtěl dropnout tohle, jak můžu udělat? Tak si to equipni, anebo tady už můžeš takhle. Když na to dáš Ačkem, tak tady máš drop. Tohle nepotřebuji. To je fakt, to už neber takové věci. Dobrý, co tady, kvůli čemu tady byli? Jo, jasně. Jsem k tím přišel vůbec. Jo, tady je baráček. Rozpadlej, fajn. A o tam něco bude, ti říkám, dobře. Hop, hop. Hezky. Tak možná nic, no. Maxiu se ptá, jestli je Vašek zatím tak šťastný při pohledu na hru tak jako Adam, při kterém se bojím, že samou radostou urobí něco divné. To nechápu. Jakože, jestli jsem asi tak nadšený jako ty, když jsi začínal? Jo, takhle jo, sorry, jsem idiot. Zelená huba. A ještěrka. Vidíš, tohle, když uvaříš, tak budeš mít větší stavnu potom. Tam. Uvařím třeba u ohně? Tady na tom. To rovno můžeš zkusit. Takže udělám. A je tady. OK. Ta se taky hodí občas. Ty vole, cože? Takový. Ne, ne. Spice, prostě ti sejde možná ještě. Jo, tak to je jakože knížka tady, no, ale to je vždycky pár vět takhle. Okami se ptá, jestli tu jsou nějaké zbraně, které se nerozbíjí, případně je potřeba je jen opravit pro nové použití. Nerad bych přišel o nějakou fajn zbraň, která se mi líbí. Ale Okami, bohužel o ty zbraně přicházet budeš, na to si zvykni. Ta hra bohužel na tom takhle stojí, bohužel, jako. Takže žádnou zbraň úplně nebudeš mít celou dobu, kromě jedné, ale k té se nedostaneš úplně hned. A mrk, mrk. Našel jsem jeho děda, jeho Urmen. Domov, takže bych ho tady mohl zavražit klidně, kdybych chtěl. A já ho ukradu. OK, to je typické RPGčkovské, že jo, všechno vykradu a pak, jo, já vám pomůžu s těma krysama ve skupu. Přesně, no. OK. Vidíš, teďka ses tam prostě ochomítnul prostě dřevěnou zbraní okolo ohně, tak jako chytla. No jo, a hoří. To je geniální. Ale myslím, že když to budeš mít dlouho vytažené, tak zhoří úplně. Aha, OK. Můžu vařit? Tady takhle ne, ale když půjdeš do inventáře, to ti můžu ukázat. Tady na ty materiály a teďka zkombinuješ, já nevím co, můžeš vzít třeba jednu houbu, musíš dát hold Ačkem. Jasně. Takhle, ne. No, dej hold na houbu, Ačko. Počkej, Ačko? Aby vyjel to menu. Jo, jasně, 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 jasně. A teďka k tomu přijde něco, co dává smysl. Takže k houbám by mohly dávat smysl třeba papriky. Zkus to, já nevím, já v hlavě ty recepty se přiznám fakt nemám, jako. Teď to držím obojí nebo ne? Jo, tady vlastně jako fyzicky vidíš, že drží tři věci, dvě houby a jednu papriku. A teď mám dát pryč. Teda, pardon, jednu houbu a jednu papriku. A teďka kuk, teď to tam hoď a teďka uvidíš, jestli z toho něco bude. Já jsem si v tom deníku přečetl, že mu chybí nějaká jedna ingredience. Hezky. No, hezky, udělal si tohle a to ti dává level cold resistance na 3 minuty. Super. Super, tak to ještě chci něco udělat dalšího, počkej. To vaření je pak fakt jako pecka, ale ty zatím nemáš moc věcí, to máš spíš jako... Tak já bych chtěl udělat... Když uvaříš ty dvě stamashroom jako jenom se sebou, anebo takhle s rybou, no, můžeš zkusit. S rybou zkusím, no. A klidně tam dej dvě, čím víc těch surovin dáš stejných do toho dishe, tím silnější ten efekt bude. Ok, zkusíme tyhle ty tři suroviny. Mhm. Tak to bude úplně epický, jestli to teda vyjde. Kuk. Ah,
Cože? To je dobrý. Trává 5 životů? Já myslím, že ti to nedá 5 životů, když nemáš těch 5 srdíček, no, tak protože pak by tam byly jako žluté srdíčka a žluté jsou ty, co jsou jakože bonus navíc. Mm-hmm. Ale... Jo, ty mi tady vaříš? Nechci bejt. Ohoho. Já to nevypadá trošku nejenom nebezpečný, když má tu sekeru. Jo, no, je takový jako a to jsem medli. To se můj ukrad předtím. Okej, okay, fú, tak ještě něco bych udělal. Tak ještě vidím, zkusím... oko? Tak zkusíme oko. Fuck. Pardon. Oko. Tohle. Jabko třeba. Vladan se ptá, jestli tam jsou kromě luku jiné střelné zbraně. Jako třeba kuše, případně bambitka. Jo, tohle, když to posedeš, dostaneš rozpixelované jídlo, které ti vylečí jako jedno srdíčko. OK. Tak vím, že ty oči nejsou moc dobrý navaření asi. Ale vidím tady, že je to nějaký meloun. Ne, to je pták, pojďem. To můžeš střelit, no, lukem, ale good luck, takhle tomu se super, nevím. Kašlo to. Je tady šrajna, je teda úplně nahoře. Ups. To se možná nepřišel úplně z ideálního. Počkej. Aha, počkat. Getting the hang of it. Jo. Máš jablíčka. Zipíš. A když toho sekneš ještě jednou, tak dostaneš jako dřevo jako surovinu. Ah. Jenom FYI. Mm-hmm. To je pak na jeden quest toho potřebuješ asi tak 400 nebo kolik toho dřeva, mm-hmm. Takže. Dětku, uhni. Takhle se to dělá. Cool. To je super, jak nevíš, co to je, než to sebereš. Z začátku. To je fakt dobrý. OK, tohle skákat nebudu. Mm-mm. A tamhle je tábor hajzlů. Zkusíme je trochu vysnipit, ne? Zkus. Počkej. Jo, sorry, já jsem asi neodpověděl Vladanovi, jestli je tam teda nějaká jiná střelná zbraň. Já myslím, že není, že tu máš jenom luky. Jako na žádnou kuši jsem nenarazil a střelné pistole nebo nějaké takové věci tu taky nejsou. Aha. Je tady trošku bullet drop. Malistická křivka. Nice, dobře. Dostal tečku jako vada. Tam mají truhlu, takže to bych asi docela chtěl. Seventino se ptá, jakou hru berete jako ekvivalent Zeldy na ostatní platformy? To je podle mě dost těžké, protože to jako jasně můžeš říct, že prostě Horizon Zero Dawn, ale to je něco jiného trošku. Pak? To, jako takhle systémově založenou a takhle velmi otevřenou hru, nejenom co do toho světa, ale co do těch systémů, úplně nevím, jestli jako... by někdy byla. Aha, i ty luky jsou damaged. Mhm. Mhm. Jako luky se ti taky budou ničit. Auč. Jako teď. Ale vždycky můžeš dát ten nový, pokud máš nový. Měl bych mít, ale... Ale... Počkej. Takže jako kdybych musel Seventino za každou cenu prostě vybrat nějakou hru, tak bych asi třeba vybral ten Horizon, no. I když jako je to fakt jako něco hodně jiného, jo. Akorát je to prostě open world a tady takhle, no. Ej. Teď si to znamená, že si vymlátil celý kemp a tím se ti otevřela tady tahleta truhla, kterou si můžeš vzít. Super. Plus to samozřejmě můžeš to všechno vyutovat. Seared steak. Proč ne? Ten bych si dal. Ty vado, já taky no. Úplně ten náš oběd nestál dneska. Za dneska mnoho. Jsme měli prostě malou pizzu a byla malá. Jak říkáš. Nice. Throwing spear. To je dobré. To si necháme nějaký těžší nepřátel. Ale aha. Musíš se zbavit nějaké zbraně, nějaké slabší. Není problém. Není problém. Není problém, zahodíme... Ne, luky jsou separátně, tady. Jasně. Zbraně. Zahodíme... Drop. Drop. OK. Ativátor se ptá, jestli je možné vystřelit ohnivý šíp nad sebe a počkat, až spadne zpátky a zhořet. To myslím, že úplně nepůjde, protože nemůžeš vystřelit ohnivý šíp úplně jako přesně nad sebe. Myslím, že se to nějak jako lokne v nějakém úhlu a že víš, to už nejde. Takže... Já jsem nechtěl vzít bokoklap. A já jsem hlavně nevzal tu věc, veď, nahoře. No, musíš to znovu. Mm, jasně. Ale každopádně ohnivý šíp vystřelit můžete, nebo to můžete schytat ohnivým šípem a pak samozřejmě jako vám to dá adekvátní damage. A nebo hoříte, pokud... Thank you. Pokud prostě stojíte v ohni nebo... No možná, když to schytáte tím šípem, takže jako jo. Ale ne teda, takže se střelíte sami. Co to je tady? Jo, bokovou, jasně. Mám už moc luků, ale to nevadí.
Okami se ptá, jestli když takto pleníte přírodu, jestli se pak nějak znovu prostě ukáže zpátky ta tráva, jestli se to prostě nějak jako, jestli se to nějak obnoví. A jo, obnovuje se to. Nevím teda, jak to je to s trávou, ale vždycky tam je jednou za několik herních dnů, nevím přesně zlavy kolik, ale je to možná do jisté míry jako random, prostě Blood Moon. A... Jo, přemýšlel jsem si, co mám poradit, ale dobrý. Tak myslím, že to musím netrnat osobně. Machra ty vosy. Oh! Ale můžeš to setřelit šípem. Já, to mi došlo samozřejmě. A pak potom možná půjdu. Já teď potom hodím... Jo, hodíš po nich kýr, jo. Samozřejmě. Ale pak to můžeš vzít a můžeš jako vařit s medem. Mohl bych, prosím... Bacha, bacha, bacha. Jako můžeš s nima bojovat. Au. Zabil se mi. Easy. My spíš odletěli. Okay. Takže jo, Okami, když prostě tam přijde jako Blood Moon vždycky jenom za čas, tak se, tak se prostě refreshnou všichni nepřátelé, všechny tyhle ty věci. Geniální, boko chlap nechci. Tak jsem jí zahodil konec konců. Mm-hmm. A je tady bedna. Truhla. Tronc. Ty vole. To okay. Je velmi cená věc takhle brzo jako začátku, protože máš ještě různé druhy šípů, můžeš mít. Ice arrows, bomb arrows, fire arrows. Ancient Arrows a podobně. Mm-hmm. Toho switchování různých věcí už je hrozně moc, já vůbec nevím, no je to konec konců switch. No. Nebo do toho se dostaneš, to jasný. Chce prostě trénink. Trénink nicméně, jámstry. Nicméně, potřebuji se dostat nahoru. Už máš plán, jak se tam dostaneš? Hlavní. No, chtěl bych to obejít, no. Aaaaaa! Počkej. Jo. Mhm, movement speed. To zní docela dobře. Prostě si trošku uděláme horolezectví. To je můj plán, Adame. Mm-hmm. Ty vole, je to trochu velký, teda to asi ještě líst nebudu. Myslím, ale... že to jde ještě trošku být. Taky že jo. Tady je zase nějaký kostel, to je ten, kde jsem začínal, nebo ne? Jo, koukám, že tam ukázal teploty, to jsem si nevšiml předtím. Tempo of time, okej. Okay. Vydám se tudy. Já to půjde. To půjde na pohodu. Jo, jo. Aha, tady už to je právě trochu kosa, ty vole. Aha. Ty vole, najednou padá trošku teplota. Počkat, inventář. Food. To uprostřed. Jo, koukám. Ale nevím, si low level bude stačit, to uvidíme. To se uvidíme. To uvidíme teda teď. Jo. Bude. Tak na 3 minuty máš klid. Mhm. Takže... Takže run, Forest, run! Jo, a do té vody bych úplně nechodil. Vylez nahoru, Bobče. Rychle, rychle! Oh. To je prostě úplně totálně jako ledová voda a tam jako noob. Jo, to dává smysl, no. Takže možná bych měl sníst tady steak. A možná bych jim mohl sníst rovnou i tady tu hnusnou věc. No, to je docela vtipné, že to je prostě rozpixelované jídlo. To je ono. Tak já zkusím dojít tamhle tý šrajdy nahoře. Tak bys, aby to stihnul za 2,5 minuty. Jo, v pohodě, prosím ti. Víš, tam jsem hned. Přes tu vodu úplně nemůžeš. No, nevadí, tamhle to právě nějaký most. No. A tam byla loď možná taky, no, ale... Ale to nejsem z pusy, bych použil loď. Oheň. No, ty nemáš ten, jak jsem říkal česky, flint. Jo, tak se tomu říká česky Arame, jo. No, jak se to jmenuje? Jak se jmenuje tohle spíš? Translátor. To je, ty vole. Čučů, které tě zmrazí. Ačko. Nebo páčko, nebo jak se to dělá. Čučů želi, proč ne? Tě je tam několik druhů, no. Jak se tomu říká, flint. Pazourek. Pazourek. Takže kdybys měl pazourek, a to je zase další úžasný příklad, jak tu funguje ta fyzika. To spíš střílej třeba šípem, jako z dálky, víš jo? Jasně. Aby tě to takhle neto. Kdybys měl pazourek, tak ho tam hodíš k tomu dřevu a pak máchneš prostě jako mečem a ono to udělá jiskru a zapálí se to. Mm-hmm. To je pecka. Takže takhle si pak můžeš udělat tábořiště v podstatě kdekoliv, když máš dřevo, pazourek a meč, kterým to sekneš. A tamhle je teplo, koukám. Fuck.
Fuck. Plop. Plop. Dobrý, easy. Tam, kde je teplo, to už je, to už ti prozradím, že je prostě mimo, jestli myslíš ty, ty pouště vzadu, tam ty hory, to už je jako mimo tuhletu startovní oblast. Tam. Tak minuta, ty vole. Tak mohl dát, si myslím. Jo, a tady se vám můžu zahřát, ne? Jo, tam asi jo, no. Ale vyprší ti ten, jo, vyprší ten, ten a ty nemáš druhé to jídlo. Tak teď nemůžu, ty vole, já nevím, tam skočím. To bylo zoufalý, ty vole. Game over, man. Tři minuty je málo na něco takového, aby ses tam dostal. Nevadí. Ale musíš si samozřejmě jako najít víc těch hub a víc hlavně těch spicy papriček a navařit si toho víc. A nebo si najít... Nebo najdu missing ingredience a nechám si od dětka darovat ten jeho kebab. Přesně tak. Což bych doporučoval spíš. Takže se spíš koukni, co přesně potřebuje, nebo co ti naznačoval, už to nepamatuju. A... Já už to taky nepamatuju. Ups. Myslím, že si možná dám k němu quick travel. Ups. Počkej, kde se, kde on to byl, ten trouba. Asi k němu, asi k němu bude dám quick travel. Nebyl někde tamhle, v té kochajdě někde ta... Tam. A ty nemůžeš jako, jako quick travelovat úplně všude, musíš jenom na tom dobré pointy. Je mi to jasný, no. OK. Dobrý, ale tak... Ale, ale nepotřebuješ jako dětka, tady si vem papričky a spíš se podívej jako v adventure logu, co potřebuje, dej zpátky menu. Čekaj, to ne, to druhé, jako na inventář spíš. Aha, OK. Ty vole, ty... V pohodě, v pohodě. A teďka jdi jako na ten adventure log, tak a... Já jsem to přečetl jenom v jeho denníku, víš, tak nevím, jestli to jako uložil jako nějaký zápis prostě. Ne, tady to nebude v tom... V těch hlavních questech to není, jo. To, a zle platu to bylo něco jiného. Ještě to dej, prosím tě jednou. Tohle. Jo, tady to není. No a co tam bylo napsané? No, že zná dvě ingredience toho jídla, ale to třetí ne, a já už nemám ani ty tři, ani ty dvě ingredience, takže jako to asi... Tak jestli chceš, tak můžeš jít zpátky k tomu dětkovi a zkusit si to ještě jednou přečíst a zeptat se ho. A nebo můžeš... Já tady zkusím možná vylít ještě, ty vole. Ten link to dá ti, říkám. Nepadaj, kámo. Šikovnej, šikovnej kluk. Vpravo dole je ukazatel jako teploty, jo? Vidím, no. Pacha. Vidím. Aha, já už teď mrznu. Už dostáváš damage. To je dobrý, no. Už si příliš jako vysoko a nemáš na to ty... Nemáš na to ty hadry. No, ale máš to jídlo, no. Takže na tři minutky, pokud to sníš, budeš v cajku. A taky, že s ním. Okami se ptá, jestli ukazatel životů nezakrývají naše pohledné tváře. Ne, nezakrývají, vlevo dole není vůbec nic, žádný interface. Všechno vidíte nahoře a vpravo dole. Ups. Ježiš, nepřátelé. Já zatím nechci zázemen. Okay. Vylez, vylez, šup, šup, šup. Dobrý. Petr Král se ptá, že když je bouřka, jestli si můžete vzít do ruky kovovou zbraní. Samozřejmě, že můžeme. Klidně můžeme vyzkoušet. A to jsou ty bomb arrows. A nebo možná taky. A nebo bomba. Mm-hmm. A to musíš jít... Dobře odletěl. Bacha, to hází po tobě. Hezky, ty vole, cože? A to tě zahře aspoň. Bacha, ty vole, to si děláš srandu, to jsou naprostý sebevrahové. Dobře to tam letělo. Tu máš, pěkně jsi mu to tam hodil, do ksichtu. A oni tam mají ohýnek, tam se možná můžeš jako zahřát do toho. Případně mám... něco uvařit, pokud máš suroviny. To je pravda, no, bych mohl. Tu máš, hajzle. Tak. Tady se zahřeju, minuta tady, půl. Tady vyberu tohleto, já si tady ořím další, to je v pohodě.
Máš ty suroviny na to? Myslím, že bych mohl mít, ne? Jo. Koukej, mám... Jako ty papričky si vzal, ale s čím to bylo? S těmhle hubama. Jo, super. Takže uděláme úplně něco masivního, ty vole. Takže, ačkej, hop. Ačko hold. Hold, a k tomu raz, dva, tři. Jako pět je maximum, no. Mhm. A? Jo, tady právě není to, no, tady na tom není ta, já nevím, zkus, když tam zkusíš jenom tak hodit do toho ohně, možná se to udělá, to si nepamatuju. Ale to opravdu jsou všechny moje suroviny, ty vole. Jako nezmizím, jako můžeš je prostě se sbírat, neboj. Ale, no, to se neudělá, to vem. Ještě ti to vyletělo rozduchu. Ježiši, aha, a udělal jsi toasty, no. Okej, okay, proč ne? Tady právě není ta, jak jsem říkal, jakože pánev na to, takže. Mm-hmm. Tady můžeš uvařit třeba jako maso, že ho hodíš k tomu. Jako prostě poblíž toho ohně a ono se udělá. Tím vádem jsem trošku teda ztratil čas, no, to je fakt. No, to ale jsem tady, ty vole. Pardon. Dobrý, v pohodě. To stihneš. Já stihnu, jsem úplně nejlepší. Akorát ten zubuděl, až půjde čas se vrátit zpátky, no. Ale to pak udělám quick travel třeba. Mm-hmm. Ne, tree branch nechci, sakra. Kde seš, šrajníčko? Oh shit. No, ty vole, teď... Climb down, climb down. V klidu, a tady už je teplíčko. Salom.cz se ptá, jestli mám nějaké amíbo. Nemám. Nemám. Nemůžu říct rychleji, ty vole? Dobrý, dobrý, ty už jasně, se můžeš pustit, jasně. Si myslím asi. Super. Pecka. Pecka, tak to bylo dobrodružství, ty vole. Vzal jsem trošku oklikou a trošku nestandardně, ale šlo to. A to je právě super. Mm-hmm. Maxi píše... Vašku, že ten článek o dojmech hraní z Red Dead 2 byl výborný, skvělý a skvělé video vás dvou o té hře, děkujeme. Jestli chystáme i podobná videa toho typu, odpověď o jiných hrách, teda jako otázka odpověď o jiných hrách. Hmm. Máme trochu problém, že vlastně obyčejně tu diskuzi o nějaký hře naplní gameplay, že jo. To znamená, že jako čistě si sednout na půl hodiny a kecat na gauči, na to musí asi vhodný materiál prostě. Já si umím představit, že to bude nejenom o hrách, ale třeba i o tématu nějakým. Mm-hmm. Případně samozřejmě třeba o něčem, co nemáme zatím k dispozici. Ale přišlo mi to jako dobrý formát i v tom, že to prostě nebylo tak dlouhý a že to bylo takový uvolněnější a tak, no. A to jsme to chtěli udělat ještě trochu kratší, ale nakonec se to protáhlo stejně. Protože Red Dead, no. Takže šup. Ale jo, určitě plánujeme něco s tím dělat víc, jako nejenom tohle, a akorát musíme najít teďka nějakou další vhodnou příležitost. Mm-hmm. A nejenom samozřejmě my dva, jako všichni v redakci, že to můžou dělat a budou dělat. Přesně, budou. Přesně, budete to dělat. Nebudu, jako zrovna, nebudu to dělat. Zrovna dneska prostě Patrik něco navrhoval ráno, ale ještě jsme se k tomu nedostali, takže uvidíme, jestli to stihneme. Nová schopnost. Mm-hmm. Velmi zásadní stáze. Taky. Stop the flow of the... Oh, už. Mhm. To zatím moc nechápu, ale uvidíme. Pojďme to vyzkoušet. Takže, jo, už tam... Už to... Ne, jasně, už to mám. Jo, aha, ok. Mhm. Ale to mám na chvilku, takže dělej. Aha! To je prostě... Takhle víš. Jasně, ok. A... Jak se s tím mění ty eskupy? Jo, jasně, takhle. Se mění takhle, jako dýpadem nahoru. Takhle jsou štíty. A dole pískání. A takhle pískání. Mm. Mm-hmm. A ještě ti poradím, parádní věc, když tou stází lokneš nějaký prostě nějakou věc do toho, jako do té stáze, mm-hmm. A začneš do ní rubat, tak ta kinetická energie, kterou jí dáváš tím rubáním v té stázi, se tam jako hromadí a hromadí a hromadí. Takže když ta stáze potom skončí, tak třeba jako bedna nebo něco úplně jako vystřelí hrozně jako daleko. A to je taky pak součást nějakých jako puzzlů a okay. Řešení. Jsem čekal, že to zmáčkneš. Počkej, to já jsem nezmáčknul? Ne, to musíš namířit, že jo, na ten objekt, no. A pak zmáčknout Ačkem, teda Ačkem Lkem. To jsem si myslel, že jsem udělal právě. Stejně jako jsi to udělal s tím otáčecím tím kolem na začátku. Mhm, myslím, že jo, ale nevím, možná jsem tak, možná jsem tak podělal. Nevadí. Okay. Tady je dobrý, že začínáš vždycky. Jo, druhý pokus. Už to mám, že jo? Šotisko Šotek, jo, už to máš, myslím. Okay. Šotisko Šotek se ptá, jestli, nebo říká, ať to hrajeme s ubraným, jakože s vypnutým hadem, s interfejsem. Většina těch informací je zbytečná. Já nevím, já jsem to hrál, jako bez hadu.
ale Vaškovi jsem to tam zapnul, aby když to hraje... Ne, v pohodě, sorry, co? Aby když to hraje poprvé, aby měl ty informace, prostě co se tam děje. Přece jenom úplně poprvé si myslím, že to je lepší. Musíš to namířit. Tím... A můžeš jít tím jako motionem, že jo, myslím. No, jo, takhle, jasně, takhle. A teď já jsem to namířil, jasně, rozumím. No já to chci zase až později. No jasný, jo, určitě. Tak, super. Takže ten interface prostě jsem tam nechal. A myslím, že to nevadí. Cool. Jasně. Počkej, pust to. Dobrý, hodný. Bobrkola se ptá. No, vidíš, že teď si tam tak jako nahromadil tu energii a teď to vyletí. Cool. A takhle můžeš třeba, že jo, nějaký velký šutrák, co najdeš někde, tak ho lokneš, prostě bušíš do něj a on vyletí směrem, kde přátelů a opět smete ten kemp. Takhle můžeš taky... Takže zabít Genona, ne? Takhle. Tam myslím, že šutráky úplně nejsou. Jo, Bobrkola se ptá na ten, jak je obtížné získat motorku, DLC má koupené. Jako není to úplně easy, ale v té fázi, kde už potom si na konci, úplně v endgameu, tak to zas tak těžké není. Musíš si dát jeden takový jako těžší souboj, ale když už si tak na konci, tak už si na něj připravený docela a musíš si to jako vybojovat a pak tu motorku musíš ale jako krmit. Protože jí dojde vždycky šťáva a potřebuje jako další benzín v vůzovkách. Ale je to fakt cool s tím jezdit s tou motorkou tam prostě. Jako je to, jako je to něco jiného než kůň, protože kůň se bojí srázu a zastaví se, ale s motorkou prostě tam jedeš, prostě tam skáčeš, to je pecka. Jo, koníkem bych docela chtěl už. To by bylo dobrý. Ten to dostaneš, nebo můžeš si ho pak ochočit až. Tak už ti zbývá jenom jedna šrajna a máš naprosto ultimátní věc v Zeldě. Neboli paraglide. Přesně, ten je úplně boží. To se jsem se jako bál toho spoilování, když víme, že ten Jirek mi ho dá. Tak no, jako, no. Tušíme, ne, ale... Ne, to je fakt úplně parádní, protože, a to bylo vtipné, když jsem hrál prostě Zeldu minulý rok a zároveň s tím jsem tak nějak, nebo ne úplně zároveň, ale hrál jsem, že jo, ten Horizon a z té Zeldy jsem byl hrozně navyklý se prostě pouštět, prostě skočit ze skály, že jo, a zapneš paraglide a jedeš, jo. Tady kosa se, tele. Pořád si tak trošku v horách, no. No, koukám, to tady bude zdraví. Tak můžeš se teleportovat, teda já podle toho, kde je ta šrajna, že jo, já nevím to. Já jsem už portnu, no. Čekni mapu. Jako. Tady se tady to projít? To půjde. Tak já to asi zkusím sem a uvidíme. Jo, to je přímo ten tvůj startovní mini dungeon. Třeba tam někde bude možnost něco navařit a já si uvařím dalších pár jako jídel proti... Spicy všechno. ...proti mrazu a... No. A tak jsem vždycky právě skočil, že ho v Horizonu jsem skočil někde ze skály a teď paraglide a není, a, že jako Aloy ho nemá, že jo, tak jsem to zahučil, říkám, sakra, jiná hra. Ani jsem tam mohl jako nikde vylézt, že jo, protože Aloy neuměl zjít tak jako Link, takže ale... Jo, Link je docela BDS zatím teda. Jo, Link je v pohodě. Ještě prosím tě, Bobrkola, já jsem to poprvé nepřečetl, protože to je fakt trošku divný dotaz, ale je to na tebe, Vašku, a ptá se tě, Bobrkola, jestli se tě může zeptat, proč jsi tak nadšeně vysvětloval, jak si v Red Dead 2 sejmul bobra brokovnicí a pak ho stával z kůže. Cítil jsem se dotčen. To nebylo nic jako vyloženě proti Bobrkolovi jako takovýmu, spíš jako všeobecně proti bobrům jako zvířecímu druhu, no. A lidskýmu asi taky, takže okay. Jako... Proti tobě osobně, ale proti týmu druhu, no prostě. Tím se to vysvětluje. Máte divný voc asi, no. A zuby a tak. Vladan se ptá na trošku off-topic dotaz, že Patrik vydal v neděli článek o deskovkách pro dva hráče a jestli chceme udělat gamesplay, nějaký deskovkový. Hele, já nevím, bavili jsme se o tom už několikrát, ale ještě jsme se k tomu úplně nedokopali, takže... No shit, tam bude tábor možná. Asi to úplně nevylučujeme. Počkat, blbý tlačítko. OK. Bobrkola ještě píše k té motorce, nejde to získat za 5 hodin, nebo myslím si, že ne, já nevím teďka přesně, jak to tam, já už to fakt nepamatuju. Ale, a já jsem se k tomu taky úplně nehrnul a nevím teďka, jestli si tam něco nemusíš ještě otevřít před tím, než se můžeš pustit do toho finálního souboje,
ale jako není to žádná jako mega rychlovka, to ne. Ale hlavně ta motorka by ti to si myslím do jisté míry jako daleko. Jako trošku zkazila, spíš si prostě užívej tu klasickou fantazii, že jo, jako s koněm a takhle, než tam budeš hned řádit s motorkou, což je samozřejmě cool, ale je to spíš jako takový, nebo já osobně se na tu motorku dívám spíš jako na takový endgame gimmick, taková prostě blbina, co tam přijali výváři, prostě už pro ty, co tam mají, jako já, ty stovky hodin a než že by to bylo něco úplně zásadního. Počkej, chci něco zkusit, jo, chválně. No, co? Tohle. Musím se teď zmatený trošku, dám tady stop time. Teď vytáhnu tohle. Bude tomu našlehám jak blázen. Aha, ty vole, vlastně ničí kámen, no. Zrovna jako dřevěná prostě palice, teda jako dřevěná truhla, ta, jako tu rozbiješ, jo, mečem. Jo, aha, to jasný. Spíš, kdyby byl třeba kámen. Jo, rozumím, nebo rozumím. Teď, o, bacha. Já to vidím, no. Možná bych se trošku vyhýloval. Taky to udělám, neboj. Dáme si nějaký pořádný jídlo. A jestli jako nechceš, tak nemusíš ani jídlo a stačí třeba jenom jako jablíčka. Jako vyhýluješ se i s tou surovinou jenom. Jasně, jo, tomu rozumím, no. Ale tak počkej, teď je především jako jídlo vždycky lepší, důležitý, abych si vzal nějaký pořádný mečík. Případně teda vlastně stačí možná tady to palice třeba. Jakoby. A jdeme na to. Vem to. Dobře, super. Když to spadne dolů. Jo, a ty mi to hoří, ale pozor. Jdu ti naložit, dokud hořím. Teď hoří on. Dobře. Co uděláš? Střílí. Vedle. A myslím, že když někdo střelí do tvého dřevěného štítu, tak ten šíp se tam prostě zapíchne a je tam a ty ho můžeš vzít a použít ho. Myslím, že tak to funguje. OK. Potřeba nějaký šípy. Výborně, tady se navaříme. Jo, tady když jsme potřebovali. Ještě a tam tady jeden a pak máš truhlu. Sorry, kámo, ale zemřeš. OK, to jsem nechtěl. On byl učišní chudák, to si nebral dobrou zbraň. Dobrý, je to tvoje. Potřebuji nabrat nějaký nový zbraně, protože by rozbíjí strašně. Maxius se ptá, který herní mechanismus je v Zeldě a který byste chtěli v jiných hrách, jako z té Zeldy. Za mě je to prostě ta svoboda, že můžeš fakt jako lézt kamkoliv, jít kdykoliv, kamkoliv chceš, pokud jsi na to dobře připravený. To by bylo fakt super. Já mám rozit Acorn. To máš už, Vašku, nějaký jako na to early názor? Je to docela hustý, no, to přesně o čem mluvíš. To je prostě, co to je? Jo, horn, jasně. No, to je jakože, jako surovina. Jo. To je fakt docela pecka, že prostě, nevím, je to takový, že musím použít vlastní trochu kreativitu při řešení těch problémů, přijde, no, což je docela jako dobrý, že? Třeba jako, že teď tady fakt musím mít a něco tady uvařit. No, pravděpodobně teda, počkej, takže teď inventář. A jdeme to zkombit trošku. Kde jsou ty moje baked mushrooms? Jo, oni už jsou tady. Tady. A teď asi nemůžu s tím už nic kraftovat, co? Nevím, když máš háčko. Ne, tak to už nejde, tohle jsou už jakože připravené jídla, co už jasně. Tady máš jako surové suroviny. Nedáš nic dělat, budem holdovat tohle, trošku papriček, všechny papričky respektive, a kuk. To ti spálí hubu. Bude brutalita úplně. Juhu. Nice. A nedá mi to ten protection. Aha. A co jsi tam dal? Ty papričky a... A tu hubu. No. Tak to už možná byla nějaká kombinace, kdy už to nedělá ten, já nevím. Tak jo, dobře, tak já dám experimentálně jednu papričku s jedním jablíčkem. A to stačí třeba, zkus to, já nevím. A jednou šrumkou. Nebo dobře, zkusíme. A nebo sklidně. Zkusíme ještě za šrumkou. To si myslím, že by jako mohlo, protože tahle ta šrum a jablíčko dává jenom životy, ale... Dobrý. Jo, super, 3,5, ok, tak můžu dělat ještě jedno. A to bude možná stačit. To si myslím, že jo. Nebo ještě dvě dokonce můžu udělat, takže šup, hold. Max Sevič se ptá, ahoj kluci, chtěl jsem se zeptat, jak se vám drží svičí gamepad. Ruce jako lopaty fakt nemám, ale bylo to jako držet tatranku, cože?
Mně to přijde celkem v pohodě, jakože já jsem zvyklý na DualShock. Tady možná a... trošku menší a trošku lehčí asi, že? No, víc tak podobný mi přijde ve skutečnosti. Jakože v pohodě úplně. Tohle je fakt vůbec nevím. Mně se drží osobně fakt jako docela dobře, až mě to překvapilo, jak dobře. Jsi to vyhodil ven. Vyhodil, no. Ježiši. Linku, ty blbče. Ještě no, takže za mě dobrý jako. A nechápu, co znamená držet jako ta tranku. Hold, šup, šup. Ne. Bobrkola se ptá, asi tady nebyl úplně na začátku, jestli je dnešní Vašková Odyssea se Zeldou nový longplay, nebo se jedná jenom o dnešní video. Co Vašku, už tě to sere, chceš to ukončit? Nebo? Ne, je to dobrý, takže mě to fakt hodně baví, takže bych to ještě neukončoval, prosím. Ne, já ti to ukončovat nebudu. Ne, jako bavili jsme se, že prostě to nebudeme, že tomu nebudeme říkat longplay, i když to nebude jenom jedno video. Uděláme toho víc, ale jako kolik toho bude, ještě nevím. Já jsem se musím najíst trochu. Jako určitě nemáme cíl to nějak dohrávat úplně kompletně celé, to bychom tady seděli, že jo, 2 roky. Jako jednou, to jsem nemyslel, jako, že bys neměl skill, ale jako, že jako jednou týdně, že jo, tak to bychom tady byli fakt dlouho. No to jo. Takže spíš to uděláme třeba 3-4 videa, nevím, uvidíme. Ale mostek, jdu se nažrat. Jo, to dáš, tady jako se třema jídlama. Takhle, jít. To je fakt tak hrozně nezvyklý, že tohle je back a tohle to je potvrzení. Fakt, jo, to je úplně přirozený oproti všem konvencím. To je fakt příšerné, za to by zasloužil Nintendo nafackovat. Já jsem, že tam prostě nedoskočím. Up, up, up. Co seš zač, kostlivče? Tak pojď, pojď, kdo z koho? Achaj, je někdo potom... Jo, koukám, ty vládě tady je. Ti se objevují jenom v noci, myslím, jako kostlivci, prostě ve dne ne. Dobrý, máš pokoj. Super, tak to trošku pozbíráme, třeba se to bude něco craftovat. Arm, proč ne, to je celý dobrý, shield už nechci. OK. Máš jaký tip na to, jak tohle překonat, tohle ten jump? Můžu ti poradit, velmi jednoduše, jestli chceš. Jasně. Jo, proč ne? Dveře. Jsou kovové. No jo, vlastně, ty vole, jsem potřeba nechal tu schopnost. To je dobré se občas podívat. Vidíš, tamhle vzadu padá hvězda. Jo. A kdybys tam byl, tak můžeš vzít a máš star fragment. Velmi cený. A teď opatrně to tam nastavuju, tak aby ti to neuplavalo nějak. Stačí nějak jako halabala, že jo, a tam jako doskočíš, ale... tak ne. Stoj! To vem, vem to, vem to. Elkem. No, můžeš vzít. Oh shit, ale bacha, zase si neskočí tam tu druhou. Můžu to nějak jako rotovat? Asi ne, co? To ne, musíš se jako... Jako můžeš to sem jako položit a postavit se k tomu z druhé strany to vzít a jasně, bude jasně, to trošku jinak. Počkej, okej, já to tady položím. No a tak když to vezmeš, tak by to mělo, myslím, že zůstat v tomhle... V tomhle. Jasně. Jo, dobrý. A šipkou dopředu to jako můžeš posunout od sebe dál, kdybys potřeboval. A ty to klidně... To bude práce okam nadějí. Asi jo. Dobrý. Ej. Tak hlavně nespadni. Super, to jsem docela rád. Super. Sice teda se mi došlo jako spousta cool resistance, ale... Pohodě, to stihneš. Ale... Při nejhorším na 2 jídla to dáš. Jo, jo. Už plháme. Maxu se ptá, jako proč je Zelda tak strašně prostě krváčná, když ti skřeti tam jenom tak stojí. No, přesně. Nic nedělají, zatím to na tebe nepůsobí hrozně jako drasticky. No je to takový drsný prostě, že já je přepadnu a vyhubím, i když z toho mám akorát nějakou prostě jejich věc, kterou mají hrozně rádi v nějaký jejich truhle, kterou tam úplně chrání celý generace, to je úplně příšerný. Nevím, čím se sloužili smrt, genocidu. Je to popravdě, jako mě to popravdě ani nenapadlo, když jsem to hrál jako poprvé, ale pak, jak jsem říkal, tak jsem někde četl na netu nějaký rozbor toho, jakože je to vlastně hrozně jako strašný masakr, co tam děláš. A v? Já to asi možná nevyskáču, kurně. No takhle ne, kdybys to vyšplhal. Linku, jsi můj hrdina. Stůj, stůj, teď. Ne, počkej. já se bojím. Jenom si ti doplně nastavila. Tak a teď běž. Dobře. To bylo, to bys ani ty sám nedal možná, Adame. Asi ne, člověče. Úplně. Super, tak jdeme na další šrajnu. Šmaus. Píše nebo jako poznamenává, že Nintendo nemá přehozený tlačítka, že tohle rozvržení mělo jako první a jestli někdo zaslouží na facko, tak je to konkurence, která to převrátila. Tak jako good point, OK, ale
teďka ale prostě, pro koncový zákazníka je to teda docela drsný. Teďka žijeme v době, kdy je standard na ostatních platformách někde jinde a Nintendo to má furt jako postaru, takže bohužel teďka je Nintendo to, které to má jako blbě v úzovkách. Takže jako... Mohlo by dát prostě aspoň nějakou třeba možnost v Evropě to přehodit nebo něco, protože jako tohle je fakt jedna z nejmí intuitivních věcí za poslední dobu, co jsem tam měl v ruce, protože jo. Ty vole. Jo, je to prostě, jako je, když hraješ jenom na Switchi, tak je to jedno, že jo, samozřejmě, ale když hraješ prostě na víc platformách, tak to je fakt blbý. A já vždycky, když si vezmu do ruky prostě třeba gamepad z Xboxu, že jo, tak tam všechno prostě jako kanceluju, protože Ačko, Bčko, že jo, blbě. Tak, poslední schopnost. Tohle je hodně zajímavá. Ta ti otevře spoustu nových cest. Jste jako všechno ostatní vlastně. Jo no, to řekneš každý zatím. Ale jako zatím si vždycky pravdu, takže OK. To je fakt, že já jsem úplně zapomněl, že vlastně mám ty schopnosti, ty vole. Musím to pamatovat. Jako ty budeš používat prostě často, docela pravidelně v těch... Nejenom v těch řečnech. Tak, co pak to je? OK. Takže můžu buď tvořit nebo ničit ice pillars. Z vody. Z vody. A na ty pak můžeš samozřejmě vylézt a posunout se tam dál. Jasně. A můžu to vytvořit pod sebou? Ne. Nebo myslím, že ne. Nebo zkus. Aha, můžeš. Dobře. Tady naštěstí není zima, což je pozitivní. Jo, ve šrajnách je to vždycky takhle v pohodě. Mhm. Takže pojďme... Okej, okay. Pojďme se tady udělat další pillar. Počkej, ne, pojďme ho udělat jinak, pojďme ho udělat tady pod tím. Já bych se chtěl... Fuck. Správně. Jo, jasně, dobrý. Já jsem si nebyl jistý, jestli je to pod tím nebo ne. Jop. Můžeš si vytvořit ten pillar jako štít, že jo? Nice! To je úžasný. Mám něco v ruce, jako zbraň? Tohle, myslím. Ten můj štít to zarazí toho ránu, nebo ne? Myslím, že jo, ale máš jako slabý štít, takže možná dostaneš trošku damage. Když ho střelíš s tím šípem přímo do toho modrého očka, tak ho dáš, myslím, na jednu ránu. Tady tyhle ty jako maličké guardiany. Jestli se nepletu. Ancient screw beru. To je důležitá věc, tady tyhle ty screws. Jo. Jenom, jo, sorry. Aha, počkej, jo, já myslím, že to je, jo, jasně, dobrý. Cajk. Já jsem si myslel, že mě to vymrští, že to jako, v pohodě. Taky to funguje takhle. Tak to funguje. Aha, už jsme nahoře. Cool. Co jsi chtěl říct, prosím tě? Já už nevím. Nebo co jsem to říkal? Já nevím. V pohodě. Sloup jako štít, to mě nenapadlo, píše Bobrkola. Mě by to asi taky možná jako nenapadlo. No. Já jsem ho chtěl tak jako vysunout nahoru toho krapa. To taky ale... můžeš. No, prostě ale asi jako, by to bylo k ničemu. Takže... Podle přátelama a vtipné, že to můžeš dělat i z vodopáru, takže nejenom jako ze spodu nahoru, ale i takhle jako ze stěny tam. Mm-hmm. A pak tím třeba jako jo, něco jako jistý. Takhle se můžeš tak škrábat někam. A s tím, jako s tím se nehodně vyhrát. No. Tak pojď, orb. Dáme teda dětkovi, fajn. Čtvrtý orb. Super. Vždycky za 4 orby právě si můžeš vyupgradovat už shrine buď staminu, anebo životy. Mm-hmm. Což je fakt důležité. Prostě jak to, tak to. Jasně, to je ono. Ale samozřejmě pořád zatím, můžeš jako... Zatím bych bral víc staminu, no. Ale... To jsem taky vždycky bral. Ale můžeš si vždycky jako navařit věci, které ti přidávají víc staminy nebo víc života nad tu tvoji hranici, co máš. Takže už teďka bys, pokud bys našel ty suroviny a věděl, jak to uvařit, tak si můžeš uvařit prostě věc, co ti dá třeba 5 jako srdíček nebo 10 srdíček. Jasně. A ty ti neubudou časem třeba jako? Ne. Jirek, kde je? Kde je? Zase přijde, jo. Já jsem chtěl mířit lukem a nejde to. Jako jsem dal v letu. Jo, jsem prostřílil ten paraglider, jo. Jako je fakt zajímavé to sledovat, protože už teď si udělal několik hodně jako odlišných věcí, než jak jsem to řešil já třeba tehdy. Imagine an X on your map. OK. Jo, no. Ještě jsi kritický dědek. Bacha na toho, no, to jsme teďka trošku zapomněli. Tady musíš dát trošičku pozor. Vidíš tady? Mhm. Podívej se na ty šrajny, kde jsou. Nakresli si mezi něma jako pomyslné X a tam on bude. Jasně.
Takže jedna šrajna tady, druhá tady. Ne, to není šrajna, to je ta... Je? Tohle jo, ale tady tohle to není šrajna, to je ten... No to ne, já jsem myslel tohle, tohle... A jo, sorry. Tohle a tohle. A teďka někde uprostřed X-ko? CCA prostě bude někde tady. Když si tam můžeš dát stamp, tomu. Jestli chceš. Jasně. Je to nějaká dětkovská stamp? Jasně. Lepka. Aha, mě je zima. No to ne, to si nemůžu dovolit. Počkej, cože? Jo, inventory. Můžeš se teleportovat, že jo? Jo, to vlastně můžu, to je pravda. To můžu úplně krásně sem. Výborně, ty jo. Blížíme se k cíli úvodního The Great Plateau, nebo Greater, nebo jak se to jmenuje. Už tady je to fakt otevřený prostě a jako, no dobře. No a tohle ještě úplně, to uvidíš, no tohle ještě úplně nic. Protože teď už máš konečně ty základní schopnosti, ještě dostaneš myslím, že jednu, která teda není zase tak jako gameplayová a tam jako, tam se to pak otevře úplně neuvěřitelně. OK. Bobrkola se ptá, jestli mi nevadilo, že skok při šplhání je hodně neefektivní oproti pomalému šplhání. Mě to dost prudilo. To stačí dřet. Kvůli tomu mi přijde šplhání dost zdlouhavé. Jako jo, souhlasím, ale na druhou stranu to není neefektivní, protože můžeš tím jako doskočit, když už ti dochází stamin a máš jenom fakt poslední červenou čárečku a zmáčkneš to, tak doskočí myslím, že dvojnásobnou vzdálenost, než jako normální skok, když máš více té staminy. Takže tím se můžeš občas fakt... Ještě nemáš paraglider. Soon, ale ještě ne. Takže... Já jsem se trošku nevším toho svahu, no. A, jako, to a je to stát. Efektivní v tom, že když šplháš po něčem, co je menší, tak to skákání je jako rychlejší. Takže když víš, že ti ta stamina vyjde i v tom skákání, tak prostě skáčeš, protože je to jako rychlejší. A pak samozřejmě dostaneš z Divine Beasta jednoho tu schopnost jako vzrušum, takže pak je to v pohodě. OK, teď si, já se říkám trošku trapně. Ne, nevadí. V pohodě. Tohle potom budeš dělat pořád, že budeš skákat z útesku, ale budeš jako paraglidovat. Jo, takže ta mrtvola je prostě jenom jako ukázka toho, kde jsem chtípnul, abych se orientoval. Ano, tam jako fyzicky v úzovkách v tom žádná mrtvola není, nemůžeš nic vzít, ani si o nic jako nepřišel, třeba nějaké zkušenosti nebo něco. Tak to asi dědek bude prostě u toho chrámu. Si myslím. Zkus se tam podívat, tak tady ještě něco je. Tady je baked apple, neřeknu ne. A torč, asi řeknu ne. To ručení zase tak zásadní. Max Sevič se ptá, jestli si udržuje série Zelda nějaké prvky světa, například náboženství, geografii a zootopy, vždycky stejně jako každý jeden díl a je možné zabíjet či jinak herně reagovat na NPC. Jestli si to udržuje, to úplně nevím, protože jsem nehrál žádnou Zeldu kromě téhleté. A na NPCčka nemůžeš, myslím, nějak jako, že jako nejdou zabít. Nemusím se prostě pokecáš, u někoho si může něco koupit a tak dále, ale nějak jako nope. Socha svítím, podivně. To je znamení. Když jí nabídnout tohle jako sacrifice, jo? V případě toho dětko do ksichtu, kdo mě zradil. Máš proti tomu dětko? Já nevím, dříve podezřelej. Ne. Dáš mi něco, bohyně? To jsem já. OK, beru. OK, beru. A teď je na tobě, co chceš. Aha. A hard container znamená jedno srdíčko, stamina veslo znamená asi tak čtvrtina toho kroužku. Dobrá volba. To sežere? Že by to otevřelo nějak, jako nalil si to. To no Harry Potter v těch kandidaturách to vždycky jako odmávnul hůlkou, ale ten to nemá žádný. Tady ne, tady to tak zmizí jenom. Dobře, ale teď jsem podrazil dětka. Takže co bude? Aha, už Link má naštvaný ksik. Get up here, quickly. Dobrý, tak nevím, jestli teď nebude naštvaný, jsem jako jeho dílem pohrdnul. OK, up here. Up here. OK. Tí schody, že by tady byly třeba? Protože ne. Pust se, vole. Už to
Jo, to je celý. Dobrý. To je fakt super, to je docela dostý stamany náhodou, co přibylo. Nevím, jestli úplně vyšplhám, ne? Já myslím, že jo. Myslím, že jo. Když nebudeš skákat, tak jo, protože to skákání žere víc té stamany. Mhm. Prostě, no, opatrně a... To dáš. Pojď, Ezio. Petr Zubor se mě ptá, jestli to dobře chápu, jestli jsem už zabil toho Ganona. Dvakrát. Že jsem tu Zeldu dohrál dvakrát, takže jo. A je to cool fight. Fakt pěkné. Ale zase je to takové, že když už jsi úplně v tom nejposlednějším endgameu a všechno máš, tak jako je to docela easy fight, je to docela jednoduché. Takže ideální, já jsem zvedal, jaký bude v tom master modu, ale ideální v úzovkách jako obtížnost by byla někdy jako bez těch Divine Beastů asi. To by dalo trošku zabrat. Mm-hmm. No to tak. Tady si dáchni. No jasně. A už tady bude. Proč ten dědouš, ty vole, co vybírá takovýhle... Bacha! Ty jsi to přežil! To se to není možný. Ještě, že tam byla ta římsa. Tvoje ten Link, úplně nemůžeš, to je jako... fakt bůh. Tak je dobře, ještě jeden pokus o lezení. Ještě jednou a lépe. To jsem teda trošku neudělal. Počkej, search? Co, jak jako search? Můžeš prohrávat tyhle ty... Velmi dobře. Tak ještě jednou, omlouvám se za trošku... V pořádku. Já jsem taky slabší vložku. Protože tohle to není až tak dynamický, jako třeba parkour v Assassinovi, to si můžeme přiznat. Ne, to ani zdaleka. Je fakt, že to je teda trochu divný, no, že vlastně není výhodnější skákat. Jakože bych čekal, že... Ono ti to žere víc té staminy. Stejně jako, jasně, no. Jako při plavání můžeš jakože tak trošku chargenout dopředu a je to rychlejší, ale zase ti to trochu víc vyžere tu staminu. Mm-hmm. Takže to takové jako risk a zisk, jo, prostě. Jako třeba za vteřinku už můžeš jako skočit a už to rozkočí. A je to trošku rychlejší. No, a teď si opatrně. Já mám trochu strach, nevadí. Okay. Dědek je až úplně nahoře, co? Já nevím, jestli úplně, nebo teď už z druhé strany tady tohohle, to už si nepamatuju, to už jsem přiznal. No, já se ještě radši podívám, ať tady nebudeme jako idiot zbytečně. Ale bacha, naskočí do té díry. Už tady je ta díra, no. Ok, v klidu, dobře, všechno v pohodě. Tohle asi, to bych asi zbytečně lez nahoru, no. Tak co? Dubbing! Najednou máme dubbing. The time has come to show you who I truly am. Ganon. Aha, okay. I was the last leader of Hyrule. A kingdom which no longer exists. Flashback. Ne. Jo? Ne? Ty vole, musela být. Takže není shady, je to král. Nesnáším aristokraty. Je to diktátor, já chci demokracii. Počkej, cože, před 100 lety? Mm-hmm. Jo, on je jenom duch. Tak to jo. I thought it best to assume a temporary form. Forgive you. I think you are ready to hear what happened 100 years ago. Heavy exposition. Mm-hmm. Teďka dostaneš trošku infodump. That's true form. One must know the story from an age long past. The Demon King was born into this kingdom, but his transformation into malice created the horror you see now. Mm-hmm. Stories of Ganon were passed from generation to generation in the form of legends and fairy tales. To je nějaký jako obvyklý nepřítel, ten Ganon? Jestli si dobře pamatuju, tak je v každém díle prostě hlavní jako boss, akorát má občas nějakou jinou jako formu. Někde je to Calamity Ganon. No, někde je to Ganondorf, někde je to Calamity Ganon, někde je to, už nevím jak ještě. Jasně. A tady má teda hodně badass formu, jakože když s ním pak bojuješ, tak jako... Jo, kutali příliš hluboko a příliš hraby. Probudili prastaré zlo. Ups. Mhm.
Jo, takže mechové prostě, jo. Mm-hmm, to jsou taky čtyři divine beasti zásadní, jako tady potom věci. A to jsou ti guardians, kteří sloužili království nejdřív. Mhm. Tady ten vypadá jako ten, ten velký dinosaurus z Horizonu. Já, to mi se napadlo. Co to je za týpka? Teď jsem nedal pozor. Ok. Okay. We selected four skilled individuals from across Hyrule. Všichni jsou skilled? Když už dostaneš prostě klíče od Divine Beasta, tak musíš být skilled. No to asi jo, ne. Well, you have my sword, you have my trident. To je ono. Ten obří se do jakého narve? To je fakt hodně velké. Ale někdo jak ho zradil. Okay. Tak ne. Hmm. Je vážně tak cunning proměnit se obrovskýho draka a všechno zničit? Tak on hlavně právě ovládnu tyhle ty. Jo, jasně. To je docela cunning, to uznávám. Takže najednou prostě, oh shit. Hmm, to je setěrno. To je když prostě, kdyby někdo americký armádě vzal všechny drony nebo něco takového. To jsou fakt jako tisící nepřátelé, s nima budeš bojovat, tak jako to fakt jako to není žádná prdel, pokud nemáš tu správnou výbavu. Hmm. Patří rozhodně k těm tak jako dvěma, třema typům těch nejtěžších tady. OK. Info dump over. Základní setup. Plot twist. That night was none other than you. What? When your fate took an unfortunate turn. And then. Má dobrý rypák ten král. Ten nos. Frank. 100 years later. The words of guidance you have been hearing since your awakening are from Princess Zelda herself. Even now, as she works to restrain Ganon from within. Teď už proces probudil po 100 letech. Jasně. No, ona už je babička nebo ne? Víš. Okay. Once that happens, Ganon will freely regenerate himself and nothing will stop him from consuming our land. Zbyly tady ještě vůbec nějaký civilisti? Mhm, jsou tam jako města, vesničky, kam půjdeš, ale je tam spousta hospůdek a prostě jako kovářů a takových. Mhm. To je fakt zajímavý, to bych vůbec nečekal, že tam bude. Nějaké ty existence, co tam pak potkáš, jsou fakt hodně specifické. No, to je takový jako... Malá rada, ale vlastně... I suggest, ale... Je to reckless, ale jestli seš, tak to můžeš. Super. Jo, teďka jako ideální, běž tam, ale tady jako Two Towers. OK. Make your way past the twin summits of the Dueling Peaks. From there, follow the road as it proceeds north. Okay. Chápu. Můj orientační smysl není nejlepší, ale to... A teď už bez dubbingu. Prostě. to je fakt trochu divný. To je fakt jako no, škoda, že to není. A jo, teď máš naprosto zásadní věc. Když vyskočíš, tak znovu máš tež X-ko. Mhm. A jedeš.
A teďka myslím, dostaneš quest na Ganona. No, teď už můžeš z té... OK. Fajn, pane králi, ale co mi zajímá ještě trochu víc, Destroy je tohle. Destroy main quest. Soldier's Bow, to je neužilně dobrý, 14 damage. A musíš nějaký luk vyhodit. Jo, koukám. Takže, šup. Inventory, bows, bows. A můžu vyhodit klidně tenhle a klidně i tenhle, to je jedno. Šup, open. Gimme. Díky. A teď ještě vyzkouším let. A myslím, že můžeme... Vyzkouč a v tom vzduchu zmáčknit znova X-ko. A X-ko, ty vole! Tak to bylo povedený, ty vole. To bylo pěkné. Dobrý, tak co? Končíme? Pro dnešek by to možná mohlo stačit tenhle úvod. Teďka už máš prostě paraglider a máš kompletní celou hru otevřenou a můžeš dělat úplně cokoliv. S tím ovládáním bych se ještě mohl trošku zžít, to je pravda. Nebo i to přijde, já jsem si na to taky zvykal. Ale je to teda super zatím. Zatím dobrý? Mhm. Chceš nás hodit na jo, sorry. Já jsem zapomněl. Jako maličkej, já jsem rámečku. Dobrý, hele, super. Doufám, že bylo zábavný se dívat i na to, jak se tady jako plácám a moc netuším. Ale já myslím, že jo, lidi na chatu byli hodní, ptali se na otázky, takže já myslím, že dobrý. Bezvadný, tak jo. Tak doufám, že to není ještě konec naší cesty, Adame, že aspoň třeba nějakýho minibose spolu sundáme. Já myslím, že tvoje Orisa bude ještě pokračovat. Okay. Někdy příští týden. Super. Super. Tak díky za pozornost. Děkujeme, díky a mějte se a zase příště. Čau.